Liza 26. 4měsíční dítě v rozžhaveném stanu, střepy, krev. I tohle může být vaše airsoftová akce. Pot a slzy. To byly. A prach. Takže Martina, je to za námi. Liza 26, jak to cítíš? Hyperventilace. Za mě to bylo překvapivě pozitivní. Jako spousta pozitivních věcí, které se od Kandaháru nějakým způsobem změnily. Silně se změnily také pravidla, což je za mě teda špatně mezi jako měsíc a půl akcemi, nebo v rozmezí měsíce a půl akce, kde dojde k zásadní změně pravidel, které se nekomunikují. Musíš si toho všimnout sám, anebo jak ti někdo z organizačního týmu řekne, tak si to hoď do AIčka, prostě nech si vypsat změny. Jak moderní. Já si myslím, že tohle jako by měla být práce organizátorů to komunikovat. Nicméně jako já musím říct, že herně, opravdu herní náplní a tím, jak to probíhalo, tak jsem byl velmi příjemně překvapen. Jako já pořád beru, že změna pravidel mezi těma dvěma akcemi, tak oni dynamicky a potřebují reagovat na ten feedback těch hráčů, jo? Že oni prostě dají řeknou, co je tam špatně a oni, hele, měsíc a půl, žádný problém, my to překopeme od základu. Všechno, abyste byli spokojeni. Vzhledem tomu, že minimálně 5 let se absolutně na nic nereagovalo, tak mi přišlo zcela nelogické. Jako no a teď hop, měsíc a půl. Tady tenhle ten krok. Zároveň vlastně většina těch změn tak byl jenom jakýsi damage control oproti tomu, že vlastně věci, které byly zakázané na loňském Lizardu, tak záhadně na letošním Kandaháru zakázané nebyly, nebo v těch pravidlech nebyly vůbec zmíněny, protože prostě někdo vzal CTRL pravidla z loňského Kandaháru, podle mě. Nebo respektive po tom Kandaháru si teda uvědomili, že ano, že tam byla spousta fuck-upů, takže ty pravidla prostě změnily, což za mě je tam spousta věcí jakoby k lepšímu. To jako super, o tom žádná, ale pořád mi tam chybí jakási konzistence a hlavně ta komunikace ze strany organizátorů. Oni mají Facebook, na kterém prostě mají tisíce lidí, předpotopní stránky, kde chápu, že lidi si pro ty informace nechodí, mají e-maily na všechny, všem chodí e-mail k potvrzení pravidel. A tak bych třeba čekal, že si teda dají tu práci s tím, že vypíšou, hej a pozor, změnily se tyto pravidla od poslední akce. Dávejte pozor, nebo přečtěte si hlavně pravidla v této sekci, protože ty se změnila. Jako příklad vlastně změna počtu zásahů na zničení Armored Car, což, jak jsme zpětně kontrolovali, bylo už na Kandaháru. My jsme se s tím nesetkali, protože na Kandaháru jsme nikdy nedostali víc než 2 kule. Vlastně přesně tak dobrý my jsme. Do Armored Caru. Ale jako mrzí mě to, že tady těch cedulek Armored Car se tam rozdá, jako že to spočítáš na jedné ruce, maximálně na 2. Jako fakt, no. A nikomu nestojí za to říct, jo, a jen tak mimochodem pro všechny hráče, kteří to chcete zničit, tak je tady tahle ta změna. A pro všechny ty, kteří s tím jezdíte, tak je tady ta změna, dávejte si na to bacha. Jo, ale samozřejmě ty odklikneš, souhlasím s pravidly a prostě už je to tvůj problém, což samozřejmě s tím souhlasím. Neznalost neomlouvá, přesně, ale kdyby tam byl kouzelný, prostě jenom odkaz, klepnu hned vedle toho, anebo třeba souhlasil si s těmito pravidly a byl to ten skem, že ty se podíváš, tohle jsou ty pravidla. Jo? Nechám. Changelog. Bylo by to hezké. Stačil by nám changelog. Stačil by na Facebook napsat. Ano. Změnili jsme pravidla a změnili se převážně tady. Prostě highlight toho, už třeba jenom kvůli těm autům. Na loňském Lizardu bylo zakázáno jezdit na bočních prazích. Super. Na Kandaháru to zakázáno nebylo, lidé na nich jezdili. Stojí tam Rix, který řekne, jo, to je proti pravidlům. No, jenže chyba lávky není, protože to v těch pravidlech prostě neměli. Fajn, takže to teďka na ten letošní Lizard vrátili, ale teďka viděli jsme, že spousta lidí tak pořád jezdila. Ano. A když pominu to, že je to nebezpečné, je to hloupost a tak dále, tak vlastně ty se jim nemůžeš divit, protože na akci měsíc zpátky to povolené bylo, nebo respektive to pravidla vůbec nezmiňovalo. A teďka to tam najednou bylo zakázané. Jako, kdo se v tom má vyznat? Jako to je pravda. Já bych vlastně se vůbec nestyděl, kdyby na registraci ležel jako několika stránkový souhrn, celé ty pravidla a tady jsou a kdokoliv prostě máte možnost se podívat, jako tím souhlasíte. Mně přijde, že když se přihláším na tu akci, krom toho teda, že odkliknu na e-mailu souhlasím s pravidly, tak krom toho, že můžu lhát,
tak přijímám zodpovědnost za to, když udělám jakýkoliv přečin a oni řeknou, hej, to v pravidelech, ty si je snad nečet, a já bych řekl, ne, jenom jsem tupě odklikl váš odkaz. Ale přijímám absolutní zodpovědnost za to, že jsem prostě hlupák, který tohle udělá. Je prostě přijde, protože nějakým způsobem mám pocit, že si vždycky stěžujeme na něco, ale mi to prostě nepřijde špatně, tyjo, jako condition and terms, co to jmenuje, jak vždycky to vemeš a jako si jdeš dolů, hopo. Jo? To není hypotéka, kde to prostě přeskočíš a kašleš na to. Tady jde jako o životy. Jo? A já to odklik a když někdo přijde s nějakým pravidlem a te se ho dozvím, tak říkám, tyjo, ještě, že jsem se to dozvěděl včas. Ne, za mě prostě chybí tam changelog, jasně je to na zodpovědnosti hráčů, ale pokud ty pravidla měním zásadně, tak to prostě komunikuju. Jako ta komunikace ze strany organizátorů vázne, protože oni říkají, že na to nemají čas, pak vidíš, jak je to zorganizované. Tak jako oni nemají čas před, nemají čas během akce ani po. Takže jako na Facebooku vlastně jediná informace, kterou já jsem před akcí zaregistroval, byla, tady je nová mapa, protože se trošku posunula lokalita, kde se ten Lizard odehrává. Mm-hmm. Super. To, že by třeba odpovídali na dotazy z komunity, jako hej, jedu na takovou akci poprvé, co se doporučuje si vzít, ne, to prostě necháme na komunitě. Tam musí přijít Samaritan Martin. Přesně, a odpovědět. Napsat do laboratoře. A jako další informace, která jsem zachytil, byla bio-kuličky jsou pro nás strašně důležité a pro naši hru. Nejsou to jenom volba, je to jenom volba. A jako na moji otázku, jestli teda je v pravidlech, že jsou povinné nebo ne, tak jako se nikdo nevyjádří, tak jako o čem se bavíme. Tak a navíc oni loni, nevím, jestli to byl Kandahar, teda jestli to byl Lizard, nebo jestli to byl nějaký protektor, ale prostě byly povinné. Takže zase se bavíme o tom, že tam jednou něco je, jednou něco v těch pravidlech není. A organizátor má plné právo si ty pravidla nastavit, jak on chce, jak on potřebuje. Ale taky si myslím, že má jakousi, ať už morální nebo prostě jenom slušnou povinnost těm lidem prostě říct, toto se změnilo. Toto je přitom teďka... to je obsah jak blázen, ty tam prostě dáš. Pravidla všichni znáte, 80% z vás na tu akci jezdí x let. Přesně. Tady je highlight pravidel, co jsme změnili a nemusíme letošní rok, jenom vyloženě na prostě Lizard 26. Tady jsou ty zásadní. Krása střídá nádheru. Přesně a můžeš, i kdyby byl jeden příspěvek týdně, můžeš to tam krmit, můžeš budovat hype před tou akcí. Ne, zase se dostáváme k tomu. Ti lidi prostě přijedou, proč bychom se snažili. Máme to na háku. Jo, je to tak. Potom tam akorát vidíš tombolu, na to čas vždycky je a příspěvek s tombolou, kde ani, a zase chápu, že pro views prostě nebudeš vypisovat ty čísla, které to vyhráli. Takže na to čas je. Přesně, ale jako není čas na to komunikovat s komunitou vlastně, nebo se svou hráčskou základnou. Ze zákazníky, když budeme přísní. V podstatě jo. Příště asi na to budu chtít účtenku. Vystavit, doklad. Jako jo, tady tohleto už před akcí vlastně, my jsme ty pravidla připomínkovali. Bavil jsem se na akci i s protistranou, s pár lidma, taky říkali, že prostě k těm pravidlům měli nějaké připomínky, posílali to. Ty pravidla se změnily na základě těch připomínek nebo jakoby nějakých postřehů od té komunity, toho jsme si všimli. A to zase to kvituju, že někdo aspoň si poslechl nějaké jako základní věci nebo minimálně nějaké bezpečnostní věci k vozidlům. Hlavně, to je to, co nás zajímá. Ale třeba já se přiznám, že já jsem úplně přehlédl to, že Armored Car byl sundaný jako ze 6 zásahů jako na 4, co se týká zničení. Jo? Což se týká aut, no, takže jako... Což se jako týká aut. A já jsem třeba pravidla na Lizard, tak já jsem četl 4krát a nebyl jsem jediný. A teďka jako ale vypadáš jako úplně dyslektik, ty vole 4krát to přečteš a nevšimneš. Jo, prostě nevšiml jsem si, že v tabulce místo 6 je najednou jako 4. Fakt jsem si to nevšiml. A zase tohleto je jako moje blbost, že neumím číst, očividně. Nás všech, kámo, přehlídl to Kapr. Který to taky četl 4krát, přehlídl to i další naši známí, kteří se akce účastnili a kterým jsme to jako v sobotu večer řekli a byli z toho překvapení a ještě víc překvapení byli, že to platilo už na Kandaháru. Takže tohleto, přesně, tohle je to, co ovlivňuje hru a co by si mělo prostě komunikovat oběma stranám a povstalci to věděli. Kluci vlastně... Ano, ten, co nám to ukazoval na tom skle. Ten borec, co nám potom jako ukázal, že ano, že on má pravdu. Tomu bych se mu chtěl ještě jednou mluvit teda za to, že jsme si tam vyměnili názory, protože my jsme čekali na další 2 zásahy a vlastně my už jsme byli zničení v tu chvíli. Takže borec prostě řekl, ne, jsou tam 4 zásahy a já jsem se podíval, říkám, OK, omlouvám se, máš pravdu, jedeme do prdele. A tohle jako by šlo za mnou, protože já jsem si to nevšiml. Nicméně to jenom si myslím, že zvýrazňuje opravdu to, že pokud ti rok za rokem chodí
stejně vypadající dokument, ve kterém není vůbec nic. Navíc se tam prolínají i texty, jakoby, co se týkají protektorů, protože pro Kandahar a Alizard jsou naprosto irelevantní, jako třeba jako omračující zbraně na omráčení a podobné věci, jo, ty larpující, které tady v tom nemají absolutně prostor, tak přijde mi to jako nefér ze strany organizátorů vůči té komunitě. A pak zbytečně vznikají právě tady ty vyhrocené situace, kdy někdo prostě... Kdy teče krev. Kdy teče krev, ano, protože borec dostal safeguardem do nosu. Ale to nedostal za to, že jako vymáhal pravidla. Ne, to nedostal za to, že vymáhal, to bylo předtím ještě. Ale jako tohle to mě mrzí. Rád bych se posunul tady do toho dál, ale prostě mrzí mě, že opravdu jako chodí pořád ten stejný dokument, ve kterém se změní jedna věta a ty tam jako slovíčka říš, že hledá, že místo toho mají, tam je nemají a podobně. Ale já beru takhle, život je nefér a absolutně přijímám zodpovědnost za to, že oni změnili pravidla a my navzdory tomu, že jsme si je četli, byly tam změny a my se tím dostali do sraček. Hele, v pohodě. Já nemám problém přiznat, že jsem tohle přehlíd. Opět je to chyba. Je to takové, jako, ne, že nekolegiální, je to prostě jako podpas, ale z jejich strany to je fair. Oni poslali pravidla, bylo tam změní, takže smolík. Ale ano, kdyby tam byly vypsané změny, byl by hrát, je to spíš návrh, jak to dělají, ne to, jak to špatně je. A nejsme jediní, ale víš co, budeme brát, že jsme klidně jediní, mě to je úplně I kdyby jsme byli jediní. Ano. I kdyby jsme jediní, kdo si stěžuje, že jo? Ano, to je věta, která zazněla několikrát, že jediní, kdo si stěžuje. Jsme jediní, co jsou slyšet asi. Jsme hlas těch chudáků, co se bojí. Přesně, my mluvíme i za ty, kteří jejich hlasy slyšet nejsou. Přesně. Ne, takže takhle. Tolik pravidlům. To bylo vlastně ještě před akcí. Jednu věc ještě před akcí, co bych zmínil, vždycky ISAF, nebo za posledních prostě Bůh ví kolik x let, tak používal pro vlastně sdílení polohy spojeneckých jednotek, tak používal aplikaci PES. A teďka najednou se přešlo na atak. PES chcípnul. To, že chcípnul PES je úplně v pohodě. To, že PES by měl chcípnout, už se řešilo jako 5 let, dejme tomu, jo. Ale zase, a tak je za mě super, jen tak mimochodem. Nikde neproběhla žádná informace. Blbá jedna věta na Facebooku. Jo, mimochodem, pro ty, které to zajímá, přecházíme z psa na atak, připravte si aplikace, na místě budou dispozici QR kódy na připojení na server. Nic takového. Základně s tou Wi-Fi a tak dál, vlastně chápu. Ano, přesně tak. Nikde ta informace neproběhla, týden před akcí přijde prostě e-mail od Airsoft Wars, tady jsou podklady pro atak. A ty tam jako sedíš a no dobře, ale jak já mám připraveného psa, jako stejně jako posledních 5 let, tak a teďka mám jako dělat co? No a ty jsi šikovný, takže jsi to přeinstaloval hotovo. Ano, já jsem si zjistil, na které verzi toho ataku jedou, co k tomu potřebuju. To tam nebylo napsané? Ne, jaké pluginy k tomu potřebuju a tak dále. Já jsem si to všechno připravil, ale za A jsem na to neměl absolutně čas, za B se mi do toho absolutně nechtělo, protože jsem tu informaci jako fakt dostal na poslední chvíli a zase ta akce se chystá rok údajně. Jo? Hromada práce. Tak asi tady tu informaci nějak se to rozhodlo, tak to mohlo s nějakým předstihem přijít. Ale pokud jsou všichni tak jako neznali jako já, jako co to obnáší? Jako mám nějaké digitální zařízení, mám ten tablet v našem případě a prostě tak do něho nainstaluju apku, jako otázka asi 5 minut. Jasně. Pak se lognu a funguju, jako co řešíš? Já nevím, jak to vypadá, já jsem viděl jenom, jako víš, jako i u toho psa, já jsem viděl jenom aplikaci, konec. Jasně. U psa to vyžadovalo ještě trošku hackování, protože ta aplikace není už oficiálně podporovaná, takže si musel stáhnout jenom instalační soubor, fungovalo to jenom na Androidu a tak dále. A tak třeba funguje i na iOS, což je super, protože oficiálně, ta civilní verze je oficiálně na jakoby Apple Storeu a na Google Storeu, takže člověk si to stáhne, to je super. Teďka je ideálně k tomu mít i nějaké pluginy, které ti prostě umožňují chatování v reálném čase. Když tam to chceš ještě meštastikovat, když nemáš přístup k internetu, tak potřebuješ další plugin a tak dále. Airsoft Wars místo toho, aby měli interaktivní mapu pro ten atak, tak měli vlastně jenom tu svoji PNGčkovou, byla v souřadnicích teda, takže ty si vlastně nahraješ jako podklad ten jejich obrázek a ten si mrneš do toho ataku a pak jako zhruba vidíš, kde na té mapě si a tak dále. Přes QR se potom můžeš připojit na server a jakoby vidíš i ty ostatní jednotky, pokud máš signál. Okay. Ono to není složité, pokud s tím má člověk zkušenosti, ale pokud bych to viděl poprvé, že třeba na tu akci jedu poprvé, najednou mi přijde tohle, já vůbec nevím, co s tím mám dělat.
Každopádně jsi byl digitálně znalý. Byl jsem digitálně znalý a věděl jsem, komu mám napsat, jako hej, co je to za blbost, jak dlouho to víme a co s tím mám dělat. A o tomhle se bavíme, že tohle vlastně je na, jak kdyby základ na HKVčku, jakože. A my jsme to měli v autech na tablet. Mají to i zbytek, jako pěchota si to taky může vzít a v tu chvíli... Pokud vím, tak dostávají telefony. Že pořád platí to, jak dostávali s psem, tak dostávají s Atakem telefony. To je pro ty jednotky, které se takže to je nepřipraví docela sami. stěžejní pro komunikaci družstev té strany. Ať víš, kde jsou ostatní. Je to jako hodně důležité. Je to důležité, dobře. Což mi přijde, že tohle to je prostě opomíjené. Jako mi to přijde docela páteřní ekosystém. Každopádně, ty jsi to teda zvládl na to, takže to, co já jsem viděl vpravo, tak teďka už nebyl pes, byl to Atak a tak dále. Takže zmáknul jsi to. Jo, super. A zbytek těch jednotek ty si musel vidět, takže zmákli to všichni? Ne. No, takže vlastně je úplně jedno, že jsi to zmáknul, protože tam nikdo nebyl. Ne, byly tam samozřejmě jakoby jednotky. Jo, a zároveň v autě na tabletu jsme neměli nastavené to sdílení, to jsem měl jenom já jakoby u sebe, protože když jsem se tam třikrát, když jsem na to HQ přišel, tak prostě jen člověk jediný, který to měl na starosti, tak tam nebyl. Pak jsem ho tam chytil jenom s telefonem, takže jsem si to nechal nahrát do telefonu a prostě pak už jsem neměl absolutně čas ani chuť to řešit ještě pro 3 tablety. Takže jsem se na to vykašlal, když jsme třeba byli v Polsku na marši, kde se tak používal taky. Dopředu si měl podrobný návod, co všechno potřebuješ, co k tomu potřebuješ, jak to nainstalovat, kam to nainstalovat, jak to nastavit. A dokonce tam bylo i to QR na ten server, takže ty už si přijel prostě 100% nachystaný, jenom si dostal meštasty krabičku, kterou tam ještě rozdávali a vlastně bylo úplně jedno, že tam není signál, protože se všichni viděli, perfektně to fungovalo. Jo? Takže zase super nápad, udělaný tak jako na půl. Tak ve stylu aplikace na půl, přesně tak, tak jak jsme zvykli. Nicméně, Lizard 26, pro nás 4denní akce, ve čtvrtek jsme museli vyrazit, všechno nachystat, v neděli večer jsme se vrátili. Akce je delší než Kandahar, začínala v pátek v 10:00, končila v neděli ve 12:00. Pro nás vlastně čtvrteční cesta tam docela na pohodu. Všechno se povedlo, všechna auta fungovala tak, jak měla, všechna auta dojela na místo. Lizard má pro ISAF to specifikum, že základna, nebo hlavní základna ISAFu, kde se nachází za posledních x let, taky, myslím si, že 4, možná 3, minimálně co my jsme byli poslední 3 roky na Lizardu, tak vždycky byla na stejném místě. Je tam jenom jedna příjezdová cesta. Ta příjezdová cesta, pokud prší, tak je velmi rozblátěná, takže se tam jako loni vlastně se tam vytahovali civilní auta, když se tam lidi vozili věci před akcí a tak dále. A letos bylo sucho, takže to bylo jenom prostě prašná polňačka. Nicméně pořád jedna příjezdová cesta, na které se blbě vyhýbá. Samozřejmě, když se vyhýbáš civilnímu autu, tak musíš uhnout ty, protože on to do škarpy nepošle. Přijeli jsme tam. Před akcí byl zveřejněn plánek rozestavění té bejsky. Zase, je to oficiální dokument, který dostaneš od organizátora. Organizátor se ptá, jestli máš vlastní stan, nebo jestli chceš využít nějaký jejich. Na základě toho vznikne nějaký rozpis toho, kde kdo spí. Když máš vlastní stan, tak na základě té mapky máš vyhrazený nějaký prostor na ten vlastní stan. My jsme loni řešili to, že ten stan se nám tam tak vlezl, byť tam ten prostor na něj měl být, a byl obrovský problém otáčet tam herní auta, protože vlastně ta základna je to nějaký palouček, kde tím, jak se postaví stany, tak tam vzniknou 2 ulice, které ale nejsou jakoby paralel, nebo 3 ulice, které ale nejsou, nemůžeš to objet dokola. Prostě vždycky tou cestou, kterou přijedeš, musíš se pak někde otočit a musíš zase vyjet. Na základě tady toho podnětu tam vzniklo super prostor pro otáčení herních vozidel. Na plánku předpokládám. Na plánku samozřejmě. Kde neměl být žádný stan, parkovat žádné vozidla a tak dále. Už vůbec necivilní. Když jsme přijeli, měli jsme k dispozici podle plánku prostor nějakých 15 na 12 metrů, což je super, protože náš stan má na hloubku 8 metrů, takže pořád jsme měli ještě 4 metry na parkování herních vozidel tak, aby vlastně jsme neblokovali průjezd, protože jsme měli stan hned na vjezdu do základny. Šířka těch 15 metrů úplně nevyšla, měli jsme tam tak jako sotva 12, což 12, když má šířku ten stan, tak jako vlezli jsme se, ale velmi nepohodlně a zároveň už samozřejmě nebylo kam dát jakoby ty auta, takže zase stály tak podél té příjezdovky. Cokoliv projelo, tak prostě jelo kolem toho a když se tam potkali 2 auta, tak už se zase neměli kde vyhnout. Jo, to mě trošku mrzí, protože nemyslím si, že je tak těžké si vzít pásmo a odměřit to, zároveň u toho měření nějakým způsobem přemýšlet a nedej bože třeba ten prostor pro otáčení herních vozidel vykolíkovat a
když je to ještě naproti HQčku, kde se velmi často objevuje i někdo z crew, jakoby z organizátorského týmu, tak vymáhat to dodržování tady toho. A když to totiž začneš vymáhat už od začátku, tak vlastně máš potom o starost méně, no. Že už prostě začneš, už takový to nezdržovat se a tak dál. Asi jo. Nicméně, přijeli jsme, stan jsme nějak postavili, auto jsme někam dali. Když to opravdu vezmu herně, teďka pojďme se bavit o našem zážitku ze hry. V pátek v 8:00 hromadný nástup. Hromadný nástup. Bylo to lepší než na Kandaháru. No. Měli jsme připravený megafon. Ano, takový my jsme hodní. Který jsem byl ochotný půjčit. Dave jako velitel bohužel nepochopil, z boku dej on a hlavně na nic nesahaj, tady máš akorát volume. Samozřejmě viděl červené tlačítka, takže první, co zmáčkl, bylo play. Z nějakého důvodu nám neznámého je tam nahrán Denisův hlas, který říká kunda, kunda, kunda. To je můj. Tak ale nikdy, na mou obhajobu, nikdy mi nenapadlo, že to někdo pustí a ničeho nelituju. To bylo takové, takže ty už se nám představil a dál. Takže to se úplně nesetkalo s pochopením, čili stejně to zase bylo bez megafonu. Já nevím, kolik stojí megafon. Kolik stojí megafon? 5 000. Jako takový ten lepší stojí 5. Ale tak já si myslím, že třeba když jako organizuješ 3 obrovské akce za rok, že třeba prostě nezaplatíš lidi a máš na to. By si 1-2 by si mohla asi jako koupit, že? OK. Takže jo, megafon nebyl, fajn. Co musím říct, jakoby k HQ jako takovému, tak prostě kluci, co tam byli, tak se snažili. Nestalo se, že o půlnoci by to někdo vypnul. Jo, vysílačka většinou ohluchla kolem 2:30 ráno, začala zase jako mezi 6 a 7 fungovat, takže tohle je taky třeba zlepšení oproti původním letům. Takže to za mě jako klobouk dolů, s tím ale, že samozřejmě na konci akce nám sami řekli, že na to prostě kašlou příště, protože... To je společný jmenovatel na konci akce. Ne, pozor, ale jak se ptal Dave, prostě kolikrát už ti to napadlo, hej, tohle je poprvé, asi fakt jako to nechci dělat. Hele, jako já bramborový medaile nebo medaile za účast nedávám. Ten nástup byl promarněný potenciál 2:0. Já oceňuji, hele Dave, v pohodě, pobavit nás můžeš, ale za mě daleko větší smysl, než opět si tam prostě hodit tady tyhle ty jako srandy a tak dále, tak důležitý bylo highlightnout ty pravidla. Hele, pořád jsme na nějaké hře, klidně připomenout ahoj, Liza 26, vítám vás tady, všichni jste četli pravidla, ale pro jistotu jsou tady 5 zásadních změn, hopsa, hejsa, pojďme do toho, připomenout takové ty věci, něco se děje, nedělat, udělat, hotovo a potom si klidně k tomu hodit 5minutovou sranda scénku a tak dále. Jo? Já bohužel nic proti, odcházím z toho a jdu dělat jako cokoliv jiného, protože mi to nedává tak moc smysl. Není tam ani hromadná fotka opět, OK. Takže za mě daleko víc by to šlo udělat, protože jak jsme se dozvěděli později, na druhé straně to takhle proběhlo a byla to iniciace opět člověka, který je jenom Game Master a ne z organizace. Ale, Dave, abych nebyl úplně kunda, to, že si odpovídal, já kdykoliv jsem zvedl vysílačku a tak, a ty jsi tam byl, já jsem za to úplně v pohodě, takže oceňuji. I to, že si teda za náma vždycky přišel za těch pár kroků a nechal si prostě zase jako vysvětlit a tak dále, jo. Protože vlastně Kandaharová zhrzená exka za náma už nechodila, už jenom posílal prostě někoho za sebe, jo, protože prostě je plačka, která zase teďka asi nesnese, že bychom něco zmínili. Takže Dave přebírá štafetu a my teďka pojedeme do Davea, jako, nebo já nevím, jo. Ne, třeba tady přesně. Věděli jsme, že, nebo jak jsme se dozvěděli v průběhu hry, takže minimálně jeden z těch stařešinů ve vesnici v Asad Babadabu, takže opravdu jakoby při tom nástupu, při začátku hry, tak všem řekl, hele, je to hra, jedem si to užít, Lizard, změněná pravidla, prostě neskákejte před auta, to platí pořád, nedělejte kraviny, a změny v pravidlech jsou takové a makové. On to měl i tím měl to sepsané a přesně, a ještě si odškrkával, že to řekl. To bylo super. Za mě opět je škoda, že tohle to musí dělat někdo jakoby z vlastní iniciativy a neudělá to organizátor. Na každém tom nástupu, na každém tom místě, kde prostě se ti schromažďují ti hráči, je to jediná chvíle, kdy tě všichni nebo většina bude poslouchat. Jasně. Má jim to říct, má tam být prostě někdo z toho organizačního týmu a má jim to prostě říct. Jo? Upozorňujeme na změny pravidel. Takže
HQ, nebo prostě ten velitel ti může dát tu svoji část, tu herní část a ten organizátor za mě by tam měl být to, hej, kluci, jo, a teď jenom upozorňujeme, budou se dodržovat všechna pravidla a tak dále a tak dále. A ty pravidla jsou následující pro ty z vás, co to nečetli, nebo pro ty z vás, co si to nevšimli, změnily se tyto věci oproti proti předchozím letům, kdy to bylo prostě 5 let po sobě stejné. Jasně, takže jenom říkám, za mě promarněný potenciál, je to, jak kdyby zrovna místo, na kterém tě opravdu poslouchají všichni a kde předat ty informace. Bylo by to fajn. Jo, tohle není o tom, kdo to hlásá a jak, ale co říká. Jo, takže super. Takže byl nástup, řeklo se, hotovo. Řeklo se, potom vlastně my jsme mezi tím, protože tím, že tam nebylo místo, tak když jsme přijeli, tak jsme si tam zablokovali vlastně dodávku, ze které jsme vykládali věci, která je mimochodem zelená, ve stejné barvě, jako máme auta. A bylo nám několikrát připomenuto, že si máme odparkovat silní vozidlo, což já respektuju, proto jsme si z civilního vozidla udělali herní vozidlo. Co to znamená vlastně? Jako? Zaplatili jsme 1200 pade poplatek za užívání herního vozidla v herním prostoru. Dostali jsme herní SPZky a v tu chvíli v té bejsce to vozidlo mohlo parkovat. Protože vlastně, když se chováš jako zhrzená XK a potřebuješ do někoho rýt, tak asi zapomínáš, že ty vole, jako tak jo, tak pojď, já udělám to, co a jdu příkladem. Tak udělejte všichni. Mluvím o tom bílým kombínkovým BMW s hozenou maskovací sítí před sebe a o té bílé velké dodávce od Poláků, ze která to byly dvě auta, které tam potom kurva zůstaly až do konce. Bylo jich tam víc potom. Já jsem se pak ještě díval, že jich tam byly různě poschovávané. Přesně, jde o to. Jedna věc je, jednou řeknu, vyparkujte si civilní vozidla. Druhá věc je, když jako to nevymáhám, za náma přišli někteří lidé 4krát. 4krát, kurva. Pokud bych takhle přišel 4krát za každým a ten člověk to neudělal, tak bych asi jako to řešil nějak jinak. A co bys udělal? Víš co? Já bych si vzal pásku a omotal ti auto, ty jeden. Zlobivý řidiči. Já nevím, třeba bych si počkal prostě na toho řidiče. 4krát za náma přišli. Kámo, to ještě rozdělíš na ty auta, co tam zůstaly. A my, na rozdíl od ostatních, jsme zjednali nápravu prostě. A tu asi, jako řekl bych, kurva, jedinou nápravu, kterou jako všichni by se sebrali, šli do prdele a to teda neznamená, že odjedou na specifikované místo. Ne, potáhli to prostě dál, jenom prostě z té základny a blokovali to jinde. Takže jo, 4krát, protože jsme oblíbení. Ale to je, když točíte tady tyhle ty věci, tak prostě máte pocit. A jistí plačící to prostě využijou, tak teď se budu koncentrovat přímo na vás. A ne, abych se zlepšil v té organizaci, ne, abych řešil ostatní věci, ale já se budu přímo zaměřovat na vás. A udělám to osobní. Děkujeme. Každopádně tohle je problém každý rok. Je to problém i na Kandaharu, kde to parkoviště je přes cestu. Na Lizardu je to problém v tom, že to opravdu blokuje herní cesty. A úplně nejlepší je, když prostě ti to civilní auto parkuje v prostoru pro otáčení herních vozidel, který je naproti jako HQ, kde se ti shromažďují i organizátoři. Jo. A tak no, takže jako k civilním autům se ještě dostaneme úplně na konci, tak jak vypadala neděle, ale jo, prostě je to špatně. Co musím říct, co se mi strašně líbilo, tak kousek vedle záchodu, tak tam byla prostě velitelská V3S, která měla pěkně tu velitelskou nástavbu, čili tu obytnou, z toho spuštěnou prostě plachtu v tom lesíku, vypadalo to luxusně. Za mě tohle, pokud chceš kempovat na takové akci v herní základně, hej, tohle je prostě způsob, jak to udělat. A víš co? Neměl ani zaplacenou herní SPZ-ku, takže ani tenhle ten člověk neplatil těch 1250 korun a byl v pohodě. Takhle přesně jsme si to my představovali. Neruším ten vojenský vizuál, ale prostě přijde plačka, musíš. V3 to neměla a já jsem s tím byl v pohodě. Víš, co mi vadilo? Že jsem přes tu skurvenou bílou dodávku těch Poláků na ní skoro neviděl. Ale tohle bylo naprosto v pohodě. Opět bez herní SPZ-ky. Stane se? Každopádně, akce, tohle jsme vyřešili, akce začala v pátek v 10. Za mě pátek, jako obecně, když beru pátek, jeden z nejlepších dnů na takhle velké akci, který jsem měl. Nejlepší den na ESOVOR 100%, ale když to beru jako celkově zkušenosti z těchto akcí, tak jeden opravdu z nejlepších. Vycházelo nám téměř všechno, což samozřejmě bylo taky super. Úkoly dávaly smysl, ta mapa byla poskládaná mnohem lépe. Za mě úplně v topu rozmístění povstalců do vícero menších vesnic, kde prostě za mě, i s Matem jsme to řešili, že potom to nemá za následek toho, že se na tebe nahrne 300 lidí v jednom hloučku, ale že opravdu jsou tam menší skupinky, které se objevují různě po té mapě, což za mě dává mnohem větší smysl v rámci toho zasazení, jakoby ti povstalci versus nějaká jako regulární armáda.
A jako za mě tohle to určitě krok správným směrem. Těch vesnic bylo tuším 5 nebo 6. Za mě super. Nové úkoly, které mají reálný dopad na hru. Takže vlastně repetitivní, někdo si řekne úplně kravina, konvoj, dovést hlavní základny na strong point, vozík a pak ho dovést zpátky. Když se to povede, strong point, případně pak celá herní strana dostane nějaká zvýhodnění. Co tam bylo u toho strong point? To byly ty respawny, ne? Kratší respawn, více kulí, něco. Nejsem si úplně jistý, ale každopádně úplně super. Jezdili se 2x, 3x denně jel konvoj, nazbírali se, pokud projel, tak se nazbírali nějaké ty bonusy, když neprojel, tak se prostě o nějaké bonusy přišlo, ten konvoj se musel bránit, musel dojet, muselo se to nějak logicky poskládat, museli se ti lidi domluvit, jak se teda pojede, kudma se pojede a tak dále. S kým se poskládají. Přesně, za mě tohleto jako je přesně to, o čem jsme mluvili. Není to těžké na vymyšlení, není to těžké na zorganizování a je to super, protože máš nějakou repetitivní činnost, která pro někoho repetitivní, mně to třeba absolutně nevadilo s tím konvojem, jako je 4x, 5x a zároveň ta protistrana má zase něco, co ti přerušit. Jo, má ti jak jako vlastně herně ublížit, protože ti se bere nějaké výhody a tak dále. Tak. Stejně tak vlastně herní Ammo Factory a Hospital. Na Hospital se vlastně spavnovaly vody pro mediky a u povstalců pro ty sanitky. Na Ammo Factory se spavnovaly v takových těch Airbnb skránkách, kde ti každou hodinu přišel jakoby pin na telefon, ty si z toho odemklil a vysypal si z toho paintballové kuličky. Za mě úplně super. Kdo to držel, ten měl nějakou výhodu. Když to nedržel, neměl si výhodu. A zároveň, jelikož to jelo non-stop, i v noci, tak my jsme měli obě noci co dělat. To je přesně to, o čem jsme mluvili na Kandaháru a za tohle jsem strašně rád. Za tohle patří jako pochvala. Já bych tomu dal jako velký prostor, kdybyste si neuvědomili, tak my právě chválíme Airsoft Wars za to, že mezi Kandahárem a Lizardem vymysleli herní obsah, který dával smysl nejenom nám, tak i ostatním hráčům. Všem. A co jsem se bavil s lidma, kteří třeba tam měli technologie a chtěli v noci někam vyrazit, ale věděli, že na nikoho nenarazí a nechtěli jako jenom bezslepě chodit, tak oni byli nadšení, že můžou třeba ve 3 vyrazit a jít se projít na tu Ammo Factory, pozbírat nějaké dropy, které se tam každou hodinu nazbíraly. To může každému připadá jako taková hovadina, ale ten prostě nešel s technologiemi večer se projít. Ale jako fakt proto reálně tu první noc poslali jsme jedno auto, naložené technologiemi, aby vybrali velký drop na Ammo Factory, pozbírali několik vod z hospitalu a přijeli zpátky a zároveň si ještě jako zastříleli. Ku podivu, protože proč? Protože tam byla protistrana, která chtěla to samý, anebo ti zabránit. Přesně. Byl to důvod nejít spát. A zároveň, přesně, takže ten první noc jsme spali a zároveň jsme drželi ještě QRFO, takže já jsem spal asi 2 hodiny, protože jsem jako seděl na té vysílačce. A potom tu druhou noc, když jenom přeskočím, tak jsme dělali to samé. Vlastně ve chvíli, kdy nám padl ten hlavní úkol, tak jsme ve 2 ráno jsme jeli konvoj. A potom cestou z konvoje jsme ještě jeli pozbírat jako věci. A zároveň jsme pak ještě společně s vodama pro mediky stáhli jako další lidi. Takže za mě... Super, mám co dělat. A víš co, nemusel nikdo být na vysílačce, blbě řečeno, mi dáváš prostor prostě na ten refresh těm lidem. Jako, je to takový to, hele, obecně by se nehrálo, ale máte co dělat. Za mě naprostá spokojenost. Jo, úplně v topu. Takže tohleto jako mě velmi příjemně překvapilo a opravdu jsem si to užil a je to přesně to, co mi na těch předchozích akcích chybělo. Pokud by se tady ten trend udržel i do příštího roku a jenom se dál rozvíjel, třeba, že by se objevil opravdu i na tom Kandaháru a tak dále, tak za mě je tohleto 100% krok správným směrem a fakt jsem z toho zpátku jsem byl nadšený. A nejenom ty, i lidi, co s náma jezdí teďka a takhle jako vnímali to a zmiňovali to. Jo, takže za mě tohle je krok zároveň, co musím podotknout, tak opravdu zase na Kandaháru jsme řešili, že nám přišlo, že těch paintballových kulí bylo v oběhu až moc. To samozřejmě občas tě trefí špatná barva, tak ale s tím jako organizátor nic moc neudělá, takže to zase jako jim nedávám za vinu. Stávalo se to i letos, ale nám se to teda nestalo ani jednou. Ano. Lidi okolo o tom mluvili, nám se to nestalo ani jednou. A zároveň tím, že většina těch kulí, nebo že pokud jsem to pochopil dobře, tak paintballové koule se ve hře spavnovaly pouze na Ammo Factory, anebo za nějaké úkoly, ale nebylo to tak, že by prostě každá strana každý den ráno dostala nějaké další. A opravdu bylo znát, že jich bylo málo. My sami jsme jich na začátku dostali 7. A prostě po prvních 2 střetnutích nepřátelských aut jsme neměli vůbec nic. Takže my jsme pak většinu dne jezdili bez toho, než se zase něco nabralo. Najednou to je komodita, která tě nutí večer prostě vyjet, protože přes den to nebude, to bylo prostě jako... A měli jsme obrovský radost, že jsme v noci pozbírali prostě nějakých 12-15 kulí pro celou herní stranu a věděli jsme, že aspoň pár z nich dostaneme. Tam bych
upozornil, že bylo super, že teda krom toho Harvestu, co jsme udělali my, tak APKčka, který dělali druhou stranu, očividně dělali to samý. Za prvý jsme je na těch nočních střetech vždycky potkali a za druhý oni byli ti, co měli ty paintbally, že šlo vidět, že na nás střílejí. Takže já věřím, že pokud se kluci vyjádří do komentářů, tak jenom prostě potvrdí to, že tohle byl krok správným směrem. Určitě. A opravdu, paintballu bylo míň, ale nebylo míň. Bylo to těžší ho sehnat. Myslím si, že i my jsme si uvědomovali, že každý výstřel znamená, že ty tak rychle to nedostaneme. Že až večer půjdu pro to. Sami jsme zvažovali, když jsme třeba viděli někde zaparkované nepřátelské auto, jestli teda obětujeme ty 2 kola na to, aby jsme ho zničili a zpříjemnili ten příchod toho řidiče zpátky, anebo jestli to prostě jenom projedeme a nebudeme to řešit. Přesně protože tak. jich bylo málo. Takže super. Za mě tohleto super. 2 herní základny. Taky v podstatě jakýsi návrat, nebo pro současné hráče novinka, byl vlastně Strongpoint, který byl na stejném místě jako loňské FOB. Zhruba v podobné velikosti, byl trošku menší, za mě super, protože uvolnil tu křižovatku zatím. Měl nějakou stálou posádku, pořád se tam něco dělo, nebo jako dělo se tam něco. Pořád stály Reaperovy auta. Dělo se tam něco, takže za mě super. Co byla další věc, tak bylo mnohem větší FOB, které mělo cizojazyčnou posádku. To byl ten německý kemp. Ano, to byl ten německý kemp, který byl taky herní. Co je za mě strašně špatně, tak je, že tady tyhle ty body zájmu byly velmi blízko neherní cestě, která v tomto případě, neřekneš, protože která v tomto případě protínala opravdu ten herní prostor, že se hrálo nad ní i pod ní, takže to bylo ne jak na Kandaháru, že je na hranici a nesmí se prostě přes ní střílet a tak dále, to se nesmělo ani tady, ale ona opravdu protínala. A co bavíme o tom německém kempu, ten byl jako dost německý blízko. Kemp a zároveň několik povstaleckých vesnic bylo opravdu, takže když tam člověk najede, tak prostě všechno lítá na cestu. Bum, zase se bavíme cyklisti, nezúčastnění opět vozidla. Zastávám se Stařešiny, který sám řekl, že se to snažil na začátku řešit, že mu to takhle bylo předáno a hotovo. Jo? Takže ti lidi na to upozorňují, ale co máme dělat? Takhle. Na jednu stranu já chápu, že třeba to FOBko nebo i ty vesnice je těžké někam umístit, protože záleží na majiteli pozemku, kde ti dovolí stanovat. Jo? Tohle to chápu. Nicméně myslím si, že se to určitě dá vyřešit nějak, tak, aby se nestávalo, že opravdu jako jenom si jedeš z té herní cesty, vidíš na tu nepřátelskou základnu, vesnici, cokoliv, oni vidí na tebe. A teďka jsi v té patové situaci. Ty, když po nich začneš střílet, tak zneužíváš toho, že oni by neměli, protože za sebou cokoliv přeletí, šance, je neherní cesta. To jsme se vlastně taky dozvěděli až od Stařešiny, což jako byl taky, si myslím, trošku špatně, že nám tohle to nebylo řečeno, že teda oni si mezi sebou velitelé těch vedoucích těch herních stran dali jakousi gentlemanskou dohodu. Tak tady bych chtěl vysvětlení, co je kurva gentlemanská dohoda. I protože za mě to je dohoda mezi 2 game mastery, ne organizátory, ale game mastery, kteří si řeknou nějakou dohodu jeden druhému. A to je všechno. Je to tak? To je gentlemanská dohoda? Bylo to na setkání všech velitelů jakoby ty nejsi těch gentleman? vesnic. Proč to nevěděl? Já nejsem gentleman? Povstalci to věděli. Nám to nikdo neřekl. Domluvili se tak, že vlastně, protože podle pravidel lafetované auta, čili věže, mohly střílet zpoza zdí, jakoby strongpointu a tak dále. Ano. Tím, že podle pravidel už se nedá zničit samostatná věž, tak samozřejmě ty, pokud na něco útočíš, tak bys viděl jenom tu věž, kde můžeš v našem případě sundat střelce, v případě ostatních ani to ne. A vlastně nemáš to jak zneškodnit a ještě by na tebe někdo střílel stronganem. Takže se domluvili tak, že ISAV nebude dělat tohle a naopak, že povstalci na tebe nebudou střílet, když vyjedeš k těm jejich vesnicím, nechají tě obět a až pak se na tebe vrhnou. Jo, takže vlastně k tomu boji dojde v té bezpečné ploše, řekněme, v té herní zóně. To zní hrozně kurva logicky. To zní jako něco, co má dělat organizátor a ne vlastně hráč povýšený na Game Mastera, který i kdyby chtěl, nemá takovej dosah, aby to těm lidem řekl, protože tohle je věc, kterou musí vidět všichni. Je skoro jako kdyby si mohl mít na základně skurvený megafon a říct, hele, tohle je gentlemanská dohoda. Jako fakt se to nedostalo k těm lidem. A tady, jakkoliv je to nejvíc logický návrh na řešení situace, která vznikla, tak tohle má jít od organizátorů a v žádném případě nemůžeš čekat, že hráči, kteří si teda přečetli pravidla, kde to je de facto povolený, teď to ti musí být jasný, že dostane jako se ke konfliktu. Dává to smysl, škoda, že to organizátor neudělali, třeba se můžou inspirovat a říct si, to dává smysl, děkujeme a už to takhle budeme dělat. Protože já jsem se dozvěděl, v noci jsem slyšel akorát gentlemanská dohoda.
mi kurva řekni, co to je. Jako, já jsem v pravidlech žádnou gentlemanskou hru neviděl. To mi přijde prostě stupidní. Jakkoliv to dává jako fakt selský rozum, OK, ale to nejde prostě. Je to stejný vymrt, jako když uděláš, hele, tady byly pravidla, co jste potvrdili, 15 minut před akcí se mění. Jo, je to, já chápu, výborně, za to nemůže ani stařešina, ani Reaper, nikdo. Jo, oni se snažili řešit jenom sračku, ale pravděpodobně došlo k vícero takovým jako... Nikdo se nezranil, takže to asi mělo dopad, ale chtělo by to víc pomoct s tou informovaností. Já doufám, nebo věřím, že jenom ne náš 18 členný tým o to nevěděl. Nevědělo to víc lidí. Hromada, no. Je to fakt velký zásah a chtěl bych vědět, že klub německých turistů to podle mě nevěděl 100%. Takže. Ale klub německých turistů obecně ty pravidla moc neřeší, protože říkali mi kluci od povstalců, že když jeli s normálním herním autem, ne jako Armard, ale normální, tak na ně prostě Němci řvali, že když nemají Armard, tak musí jezdit s otevřenýma okýnkama a podobné věci. Jo, takže tak, to stejné prostě ježdění bez rožnutých světel a tak dále. Ano, rožnutá světla, to je téma. To je jako základní věc, řešili jsme to několikrát. Prostě když ty světla neumím rožnout, tak jak po tobě můžu chtít, abys pochopil jako zbytek těch pravidel, když si nezapamatuješ tohle. Herní aut není za stolik, aby... Nebo přilep si třeba civilní SPZ-ku, prostě herní SPZ-kou. Chápu, že si na ně pyšný, ale... Neschovávej si dovnitř, neschovávej si třeba herní SPZ-ku pod maskovací síť a tak dále. Zase nikdo to nekontroluje. Ano. Já by byl pro zřízení aparátu Airsoft Wars, měli by černá trička a byl tam nápis a oni by právě vždycky přišli a podrobili kontrole tvůj vůz a pak by mu tak jako zbabili, aby se strhli a řekli taková nic. Asi byla i ta idea, ale prostě nikdo to nedělá. No. Já bych to chtěl dělat. Ale to bych to musel dělat zadarmo ve volném čase, takže to si mi nechce. Právě. Takže... A to není měření, jako tohle, jako víš, jak, to není měření kvéru na chronu, takže... Měření asi nebudeme ani mluvit, to je furt jako to stejná Ale to proběhlo jako v pohodě, tam teďka nemám pocit, že bylo něco jako blbě, ne? Uvidíme v komentářích, co nám zase napíšou kluci, kteří tam přišli třeba jako s puškou, no to je asi jedno, uvidíme. Každopádně jo, pátek za mě super, v noci bylo co dělat, super. Vysílačka, komunikovali, komunikovalo, my jsme věděli, co se děje, s dronem se komunikovalo, super. Tam byl pán, který prostě, to bylo super, on prostě udělal nějaký recon dronem, ten to předal, Hčku ti to předalo, vojáčkovej zážitek, jak debil, za mě já jsem úplně v pohodě, opět chválíme. Ten člověk, co tam dělal to dobře a dělal to často. Dokonce s náma i vyjel a tak, jako byl fakt proaktivní, já jsem byl poprvý, no. Ale bylo to super, byl to přínos. Ne, přesně tak, takže to bylo super. Jako dron byl už i na Kandaháru, myslím si, že to byl ten stejný člověk, ale tady to opravdu fungovalo. Jo, to předávání těch informací, ne vždycky teda, ale fungovalo to. V většině případů. Sobota v podstatě se pokračovalo v těch nasazených úkolech. V pátek večer se útočilo na Strongpoint, který vlastně padnul. Ano. V sobotu večer se útočilo na to německé Fopko, které taky padlo. To německé Fopko padlo kvůli toho, že jsme měli bránit Fopko, které oni opustili, kde prostě 80 lidí jiné národnosti odešlo do prdele ze základny, kterou my jsme měli jim pomoct bránit. Ne, že my máme bránit, my jsme měli pomoct jim bránit. Tady to. Spoiler, nezvládli jsme to. 18 lidech jsme se ku podivu neubránili, přesile zhruba 300 lidí. Ale... Jo, a jedné dodávce, která jela mimo herní cestu. Kdyby jedna dodávka, oni tam byly 2 ty auta. Ale jo, takhle, sobota, dvě věci, které se staly, které jakoby mě to dost pokazily. Jedna věc, o té už jsme mluvili, nesrovnalost nebo naše blbost, že jsme si nevšimli, že armatkár je zničený 4 kuličkama, takže tam došlo nějaké výměně názorů, Borec měl pravdu, omluvili jsme se mu, zničil nás, jeli jsme do prdele, za co musím frajera pochválit. Měl paintballku, ale měl to udělané ve tvaru RPGčka. Vypadalo to hezky a viděl jsem ho, jak přebíjí, hodil tam 1 kuličku, tu vystřelil, potom si šáhl pro druhou, tu tam hodil, vystřelil a nemůžu mu říct půl slova. Prostě udělal to přesně tak, jak má. Navíc podle všeho stříleli 2, takže měli velkou šanci. Jo, stříleli 2. Já jsem viděl tady toho potom chudáka, co dostal tím safegunem do nosu, spustil jsem mu trošku krve, ale jako za mě úplně super. Prostě léčka, o které nám nikdo neřekl. Dostali jsme 2 kule hnedka, 3. vlastně hnedka potom, čili nás to zastavilo, věž ještě chvilku fungovala, pak jsme dostali 4, pak jsme si vyřešili nějakou nesrovnalost, jasně. Borcovi jsem se potom byl ještě, přesně tak, Borcovi jsem se, ale pozor, po zásahu safegunem nedošlo k žádné fyzické potyčce, že bychom se tam poprali.
Mluvilo se o tom. Ano, rumor says. Prostě pak jsme si podali ruce, ještě jsem se mu zajel omluvit, hodil jsem mu tam kopačku. Ne, kšiltovku, protože mě to fakt mrzelo, jelikož tohle je přesně ten typ věcí, které nemám rád, když se na těch akcích stanou a zároveň on udělal všechno dobře. Takže za mě jako v topu. A jsem rád, že i na té protistraně jsou lidi, kteří jsou normální a kteří ví, jak to mají dělat. Prostě on tam mohl mít nasypané ty 3 kule a jeden a neudělal to. Jo, prostě fakt si to přepíjel. Tam se asi dostaneme zase opět k tomu, že to byly APKčka. To nebyli právě. Tohle to byl random borec. My jsme si mysleli, že to jsou APKčka, ale oni mi pak říkali, že to byl nějaký random borec, co se tam jako přichomítnul ze stejné vesnice. Ty s těma paintballama nebyly APKčka? Ne, právě, že ten borec s tím rozstřelným nosem tak nebyl. Ale jako frajer jak hovado, udělal všechno dobře, za mě jako v topu. Zničil nás, jeli jsme pryč. A ještě měl jako tu, řekněme, trpělivost. Jo, já říkám, se pál z toho okna a on ten telefon. Hej, mám pravdu. 4, přesně. Martin Dejč. Zhasnu. Omlouváme se. Frajer utřel krev z nosu. A ho takhle. No, tak možná jsme kokoti. To si chtěl, ale uznali jsme. Ne, přesně, jako tady v tom měl pravdu. Já jsem se mu omluvil jsem mu 2krát. Martinová omluva je taková specifická. A jeli jsme do prdele, protože tady jako nebylo co řešit. A druhá věc, ale bohužel, která se stala, tak dokonce 2krát, tak prostě borec nám běhnul před auto. Jednou vlastně před rozjetého rama, nebo takhle, ukážeme potom video, pokud se nám ho podaří vystřihnout, tak už jsem prostě rozběhl se zezadu, viděl pomalu jedoucí auto, běžel podél boku, já jsem si ho všiml, říkám, hej, někdo tu běží, začni brzdit, ty si začal brzdit a borec prostě skočil před to auto. Já jsem stáhl okýnko, trefil jsem ho pistolí, on začal něco počívat ohledně toho, že to byl blind fire, což mě trošku jako rozhněvalo. A šel jsi mu to vysvětlit? A začal jsem na něho velmi nevýbravě řvát, jestli se jako úplně zbláznil a jako komu bych potom vysvětloval, že jsme ho prostě tím 3tunovým autem žvíkli, a jestli jeho mamince nebo komu. Bohužel, borec udělal jistou věc, kdy já jsem mu to chtěl jít vysvětlit osobně ven, tak otevřel jsem dveře a pomohl jsem si nohou v jejich otevření. Borec udělal krok. Pro ty, co to nechápou, Martin vykopl dveře, ale nepředpokládal, že pán půjde směrem k nám. Udělal krok dopředu, takže vlastně jsem borce trefil rámem dveří, což mu zlomilo trn pažby na jeho primu, protože měl tu zbraň vlastně pověšenou na sobě. A tady zase. A to jsme nevěděli v tu chvíli. To jsme nevěděli. Zároveň přesně tak, jako borec potom, ku podivu tady po tom zásahu, ale uznal, že teda udělal hloupost. Zároveň tam měli spoluhráči, kteří mu taky řekli, že mám pravdu, že to prostě byla blbost, že jako neexistuje, ano, slušně řečeno hlupák, že neexistuje, že prostě běží před to auto, že před něho skočí, ať se podívá, na jakém jsme povrchu, že prostě na tom štěrku jako se ti to smekne a podobně, takže to jsme si nějakým způsobem vyříkali na místě. Pak jsme se dozvěděli, že... Dozvěděli jsme si potom, co jsme jeli za frajerem s rozstřeleným nosem. Jsme si řekli, hele, teďka jsme mrtví, máme chvilku, je to za rohem, skočíme tam a prostě skecnem, on dostane 2 kšeltovky, protože prostě ten farňák mě mrzí, podíváme se, jak to vypadá proti straně. Vyřešili jsme to s ním, on byl v pohodě, ruka, díky, čau, a jedeme zpátky. Ale mává na nás stařešina. Chytil si nás stařešina, který nás jako samozřejmě podle auta poznal a ten borec, který nám skočil před to auto, který vlezl do dveří, tak vlastně byl ze stejné vesnice a tam nám řekl, že jsme mu, nebo já, že jsem mu zničil zbraň. Říkám, OK, jestli je tady, tak ho zavolej, mrknem na to. A jdeme to řešit. Přesně tak. Zjistili jsme, že teda měl na AR-ku zlomený ten pažby na primu. Říkám, jo, neměl před tím autem co dělat. Někteří i z jeho vlastní strany tvrdili, kdyby to neudělal, tak se tohle to nestane. Nicméně za mě, kdybych je neotevřel tak akčně, jak jsem je otevřel, tak se to nemuselo stát, čili já přijímám plnou zodpovědnost za to, že ano, že jsem mu velmi jsem tomu jako trnu pomohl, emotivní, ano. Že jsem tomu trnu velmi pomohl, možná už byl naprasklý, to nevíme. Nicméně říkám, OK, dej mi kontakt, jestli chceš jenom tělo, pošlu ti tělo, buď nám tu zbraň dej, my ti to vyměníme, pošleme ti to zpátky, a nebo říkal, že to má nějaký upgrade, říkám fajn, dej to tomu, kdo ti to dělal, ať to rozebere, ať se podívá, jestli je to opravdu jenom ten trn, za mě jo, ale může se stát. Čekám teďka na zprávu, jsme v kontaktu, říkal, že prostě mi dá vědět příští týden, fajn, čekám, co bude chtít, pošlu mu ten díl, za mě vyřešeno. Jo, prostě jo. Pořád si myslím, že by se k tomuhle měl každý stavět čelem, pokud udělá něco, co někomu něco za mě to zničí. jsou 2 situace. On přesně to posral tím autem, přesně ale tak. Reálně prostě tam došlo k další věci a to je tohleto a to není takový to. Hele, skočil znám pod auto, buď rád, ty vole, že tady ještě seš. Ne, tak jsem dospělej, prostě zničím někomu něco.
chuj s tím, že teda to mělo jako nějakou jako aktivaci tady tím gestem. Protože mohlo to být i kvůli toho, že tě třeba blbě trefí. To je jedno, co to aktivovalo. Jsou to dvě situace a ta situace prostě skončila zničením jeho majetku a ty seš prostě normální člověk, tak řekneš, že OK, stane se, já přijímám tu zodpovědnost a vyřešili jsme to lidsky. Jo? Přesně tak, podali jsme si ruce, za mě vyřešeno. Pak vlastně jsme se bavili ještě s tím stařešinou, takže tam jsme zjistili ty rozdíly mezi jako jejich přístupem, naším přístupem, to, že prostě přijede do herní vesnice. Nepamatuju si, jak se jmenoval, ale chválím, týpek byl hodně super. Kde jako předpokládám, že ve svém volném čase, kdy si zaplatí ještě poplatek, pravděpodobně, za to, že tam jede, tak jako přijede na místo, kde má mít herní vesnici, tam má prostě hozené tyčky od stanu a plachtu, ať si to postaví a všechno si tam vyřeší sám. Takže to je takové trošku jako smutné, ale Borec byl fakt v pohodě, pokecali jsme si. Ještě se nám omlouvám, říká, já jsem to už předal organizátorům a oni asi jako podniknou patřičné kroky. Je jako kdyby ten byl poprvé. Ale to jsme neviděli, že na cestě už byla zběsilá exka, vole, na 4kolce a šel řešit, vole. Ne. Protože se dozvěděl, to je takový to, dějou se přečiny. Víš, jak máš vždycky tam ten, co spí a takové. Myslím si, že to jsou 3 zelený auta s tou veverkou. A... jdeme řešit. Ne, tady tohle to se vlastně vyřešilo tak, já jsem to potom i, myslím, že tam byl Igor, takže jsem mu to řekl, prostě došlo tady k tomu. Zajímavé je, co se neslo. Ano. Co se reálně stalo a co se neslo a co se pravděpodobně teprve ponese. Protože už předtím, než jsme vůbec jako věděli, že se něco stalo a takhle, nebo že tam došlo i k poškození té zbraně, tak nám právě někdo řekl, že jo, já jsem slyšel, že tam někde po sobě házeli zbraněma a že to bylo nějaké vyhracené. Říkám, to si jako úplně nejsem jistý, ale nikdy zbraně nehodil. Přesně. A když jsme potom vlastně přijeli zpátky, tak už jsme slyšeli, že to, co se neslo, tak bylo, že já jsem vyletěl z auta, prostě po někom jsem tam vskočil, začal jsem ho mlátit a v rámci toho, jak jsem ho mlátil, tak jsem mu rozbil tu zbraň. Jsi nejsilák, ty vole. Jako říkal jsem si, že bych to přelomil normálně. Člověk v tu chvíli jako tak zvláštně jako říká, tak jako nechám to, ne? Ať si myslí, že jsem takovej prostě frajer. Ne, takže to se opravdu nestalo. Bylo to tak, jak jsme teďka řekli, což jde vidět potom případně na videu. Myslím si, že to minimálně bude jako na videu z Lizardu na druhém kanálu. Určitě. Takže tam si potom každý může udělat obrázek. Nicméně tohle to bohužel jsou ty situace, které jsou opravdu nebezpečné. Stalo se to prostě nám, kdy nám běhl před rozjeté auto, pak další borec skočil před zastavené auto. Je to prostě špatně, tohle to je v pravidlech a zase za tohle jako nemůže organizátor, protože organizátor jasně řekl, ano, tohle to nesmíte dělat. Jo, tohle to prostě nedělejte. Ne, je to nebezpečné. A stejně se najde někdo, kdo ti tam skočí. Oni vždycky jako to svalují na to, že prostě ten adrenalin, že prostě to v sobě prostě vemeš. Takhle, prostě se to vznikne. Jak jsme se bavili, já mám pochopení, protože chceš něco herně udělat, ale vždycky. Jako tak moc se ti zatemní, kámo. Jako prostě to je fakt. Jo, ale... Je to kuličková válka. Ale... A ten podběh, já tam vlezeš, kámo, po ten ram, ale to prostě jako nechceš. Tady já ti dám 2 hodiny respam, ale to nedáš. Tady tu situaci jsme v podstatě vyřešili tak, že jsem řekl, OK, tady už to jako jde hodně nahoru, ty vášně a všechno, končíme blikačky, jedeme pryč, zresetujeme se a prostě vrátíme se za 2 hodiny. Ty z nás zresetoval vlastně u toho, když Fred dostal na nosu, tak z nás vyresetoval a vlastně i u něho. To prostě Martin oznámí, že je konec, že ty vášně překročili nějakou hranici, všechny nás zabije a jedeme domů. Pohoda. Ne, myslím si, že tady v těch situacích je to fakt lepší. Ještě v sobotu stala se zajímavá věc. Auto, které my jsme do té doby nepotkali z protistrany, tak byla tam zajímavé duo 2 aut, kdy jedno jezdilo vepředu, mělo normálně kiksňovou věž, čili střelec se nedal trefit. A za ním jezdilo auto, které mělo vzadu okýnko, zásahovou plochu, vyřezanou díru v kufru, v té díře koberec, vyřezanou čárou, a tím se prostrkoval kulomet. Případně paintball. Podle potřeby. Podle potřeby, přesně tak. A určitě tak. Z toho vystrkoval paintball, který byl podle předlohy. 100%. To už je to poslední, vole. Jo, to už vůbec... Nicméně, samozřejmě modus operandi tohoto týmu, nebo co to bylo, byl, že když došlo ke konfliktu, tak to vozidlo vzadu začalo couvat proti té útočící straně, ať už to bylo vozidlo nebo to. Takže najednou strašně malá šance, že ho někdo trefí do té zásahové plochy na nějakou větší vzdálenost. Ale couvání je pořád v mezích pravidel. Couvání je za mě v mezích pravidel. Je.
Co za mě není v mezích pravidel je to, že za A je to nebezpečné, protože málo kdo umí couvat. To můžu potvrdit. Za B to, že za ním jelo normálně to auto, jakoby otočené čelem, takže si krylo vlastně to jedno auto, co couvalo, krylo čelní sklo, tu zásahovou plochu toho auta s tou věží, stříleli přes sebe. Tak a teďka. Stěžovali jsme si na to, organizátoři, byl jsem tam, řekli mi, to se mi moc nelíbí. Jeden z nich to jel řešit. Zvedl se, jo? Zvedl se, jel to řešit. Vrátili se s tím, že dostali velmi důrazné varování. Něco jako když máte černou tečku, tak na Airsoft Wars je ještě ne nad tečkou. Máte důrazné varování, protože byli slušní a oháněli se fotkama našich aut z Kandaháru. Takže my jsme způsobili tady tenhle ten. Z Kandaháru, kde tvrdili, že zásahová plocha byla překrytá žebříkem. Naším masivním žebříkem. Opět asi dáme fotku. Zde obrazový materiál našeho masivního žebříku. Paradoxní je, že kdykoliv jsme na Lizardu, kde se nám teda nikdo neobtěžoval tu zásahovou plochu dát. Ano. Kdykoliv jsme dostali paintballem do toho zadního okna, bylo to mimochodem vidět i přes tu mříž, a hlavně tam mříž dělá neskutečný kravál, ale to nevadí, ale šlo to vidět. Ale šlo to vidět. Tak vždycky byla pod tím žebříkem. Vždycky byla v místě, kde jsme vozili tu zásahovou plochu, pokud jsme ji dostali. Takže my jsme někoho tak rozčílili, že vlastně nám organizátor řekl, tady máte zásahovou plochu, my jsme si ji dali na tohle místo, on řekl ano. My jsme teda navrhovali, že chceme celé sklo, které je 10násobně velké, že ho přijímáme jako zásahovou plochu. Ne, bylo nám odpovězeno, že tam musíme mít tu A4. OK. Organizátor viděl, schválil. A tohle rozhněvalo některé natolik, že si řekli, já si tam dám koberec, udělám si tam díru. Ne, já si spíš myslím, že oni už to tam měli, ale našli. Ale já jako upřímně úplně nechápu, proč oni řešili díru v tom. A teďka, k čemu já se chci dostat? Když jsme stavili rama, tak jsme si několikrát říkali, že by bylo strašně super, kdyby se dozadu udělali průhledy a pod to se udělali gunporty. Stejně tak, jak to mají některé M-rapy. Jenom na hlaveň, zároveň z okýnka vidíš, kam střílíš. Chyba lávky. Jednak kromě za mě by to byla extrémní prasárna na ten Airsoft. Jako hodně. To jako hodně. Je to vlastně Kýsně 2.0. Přesně tak, takže jako z toho důvodu jsme to zavrhli. Ale mimo jiné si myslím, že se to velmi dá považovat za blind fire, protože ty sice se díváš ven, ale ty nemáš kontrolu nad tím, kam ta zbraň míří. A teď mi řekni, jak máš kontrolu nad tím, kam ta zbraň míří, když máš prostrčenou skrz koberec v kufru a díváš se nad ní. Nejsem teďka tak technicky znalý, ale nějaká kobercovize jako není. Nemyslím si. A někteří, kteří letos samozřejmě tam nebyli, ale se mohli posrat, že naši kluci stříleli loni na Lizardu, že se kryli vlastně pod tím kulometem nebo z boku toho kulometu. Že se dívali, kde míří hlaveň. A my jsme si řekli, aniž by nám k tomu kdokoliv cokoliv oficiálně řekl, tak my jsme si řekli, hej, tohle to je hodně šedá zóna za mě. Prostě ne vždycky budeš mít palici nad tím kulometem. Vždycky se budeš prostě dívat jako tam. Malej Peťa to má hodně handicap. Přesně, ale dodržuje ale to. I tak tam ční. Vždycky se tam budeš takhle dívat. Tím jsme se nějak jako sebe skorigovali, aniž bychom, a zároveň jsme předešli už u přístavbě toho ramu tomu, aby vůbec někdo mohl tohleto jakoby našknout, že je to nějaký blind fire, cokoliv. A teďka tam máš prostě auto, které je zcela zřejmě blind fire, plus tam strká ten paintball, který podle mě nikdo neskontroloval. Couvá do boje, což není proti pravidlům, ale je to prostě za mě jako hodně prasárna couvat po těch cestách. A organizátor řekne ty, protože oni měli fotky toho, jak my máme schválené auta. Které schválili ti organizátoři. Za náma nikdy nikdo nepřišel, máte něco špatně. Protože i kdyby, jako třeba v případě naší dodávky, my řešíme věci na místě, dokonce není to takové, ne, pozdě. Ne, řešili bychom ji. Kdyby nám řekli, že ta zasahová plocha pod tím žebříkem, že ta šprušle prostě, která má asi centák a půl, kdyby bylo hovado, takže ji máme dát vedle, tak vezmeme tu duct tape a přilepíme to tam, kam organizátor řekne, protože my organizátora posloucháme. Takže jestli tady informace k ním dorazila v tu chvíli, tak to udělali. Kdyby přišel v sobotu večer, že si máme dát A4 na tu zadní, tak mu neřekneme, to není, nic mi to dal v pátek. Tak ji tam přilepím a pokračuju dál, protože to organizátor řekl. A není co řešit. A logicky, jak se asi budu chovat příští rok, když vím, že jsem tam měl něco, s čím měli lidi problém, ale organizátor mi řekl, no a jako kluci, to se nám moc nelíbí. Důrazně, a oni vlastně řekli, jako, že už to nebude prostě důrazné napomenutí. A co to změnilo vlastně? Ten člověk to mohl dát používat nic. A v neděli jsme je potkali.
A jak to dopadlo? Neudělali jsme s tím vůbec nic, protože borec tam měl prostrčený kulomet, pak tam prostrčil paintball, za ním stálo druhé auto, otočená kiksňa, střílel nad ním a v podstatě pro nás jako tohle to je neřešitelná situace. Protože jsme neschopní. Protože jsme neschopní, přesně tak. Neschopní. Přesně ano, tak. Tak to je velká šmouha. To je zvláštní. Člověka skoro napadá, že vlastně ať udělá jakýkoliv přečin tady na ty akci, krom toho, že točíš video o tom, jak jsou neschopní, tak vždycky to má jako hovnový následek. Jo. A proto to ti lidi dělají. Proto si s těma pravidlama vytírají prdele jako organizátoři. Protože fakt ty se nebojíš ani, že tě vyhodí z té akce. Ne. Jako reálně. Ne. Prostě. Jakože údajně, tohle jsme se bavili s Matym, já jsem tady tu informaci nedostal, ale Maty říkal, že si to ověřoval, že nějaké SPZky herní se strhaly, jo, že někdo prostě se nějakým způsobem prohřešil. Tady u toho důrazného napomenutí se to nestalo. Přesně tak. Takže nevím, co udělali ti ostatní. Přesně tak. Tohle to jakoby vyloženě se dotýkalo nás, protože jsme tu stejnou bandu potkali potom, o den později a stalo se přesně to, co jakoby nám říkali kluci. Ale tady se to jako nestalo. Jo? A zase, tak organizátor má snad poslední slovo. Pokud organizátor řekne, kluci, nebudete to používat, tak prostě tak to nebudete používat. A jeho gesto je, sundávám herní SPZky. On tě pokud vás ještě jednou uvidím, že to děláte, za nás je to blind fire, je to proti pravidlům, má to oporu v pravidlech za mě, tak vám sundám herní SPZky, můžete si tady běhat, pokud uděláte ještě něco, jeďte domů. To se nestalo, dostali teda napomenutí a používali to vesele dál, herní SPZky měli dál, takže pro ně se vlastně nic nezměnilo. A vlastně jaký to vysílá signál všem ostatním, kteří dělají něco, co není úplně v pravidle. A odpověď oficiální byla, není to v rozporu s pravidly, ty pravidla to neřeší. Jako za mě je prostě blind fire a hotovo. Jo? Ale ano, nikde v pravidlech není napsáno, že nemůžeš mít vyřezanou díru někde po autě. O střílnách tam není napsáno. Ne. OK. Jako ano, principiálně to kysňa. To, že on přes ten koberec nemohl vidět, mi přijde blind fire, to on prostě díval, nezakecáš. On měl prostrčenou hlaveň a nad tím se díval. Aha, takže kysňa. Jo. Důraz na napomenutí, milu důraz na napomenutí. Takže asi tak, no. Tohle to jako bylo takové smutné. Neděle. OK, dobře, neděle. Neděle za mě letos. Bývá to jak vždycky. Vždycky mám ten pocit, ale teďka na Lizardu jsem ho měl extrémní, že to bylo úplně zbytečné. Kdyby jsme se možná v neděli ráno, jo? Kdyby jsme vynechali ten nedělní, úplně tu nedělní herní dobu. Dali jsme si noční harvesty, věci. Přesně, protože to bylo super, plus konvoje a všechno. Vychrupkali se a v 8 stali. Zbalili a jeli do prdele. Tak bychom udělali mnohem líp, než to, že jsme tam zůstali a akorát se nasrali. Protože v neděli chápu, že tradicí tady těch akcí je, že v neděli se udá nějaký bod na mapě, o který se bojuje. A kdo ho drží ve 12, ten vyhrál tady tu misi. To, že máš herní fobko, strong point, herní vesnice, herní zájmové body, jako byla ta Ammo Factory Hospital a tak dále, je super. Tak proč je nevyužít i tady na to? Nebo třeba taky, jak jsme se bavili s klukama, proč nedá třeba 3 úkoly zároveň a ty jednotky se musí přesouvat. Hej, oni nám to tady berou, tady ne, cokoliv. Ne. Určí se největší kopec na mapě a řekne se, ten dobijete. Problém. Už v sobotu večer jsme viděli, že spousta lidí odjíždí. Už sobotu. ISAF měl kolik? 500 nebo 600 lidí. Jo, zhruba nějak takhle, tady v těch hodnotách. V tu neděli, když já jsem si šel pro briefing, protože jsme šli v sobotu spát jako ve 4, tak v neděli ráno jsme šli ve 4 spát, jako v 7 jsme byli zase ready, tak když jsem si šel kolem 8 pro briefing, tak bylo 85 ISAFáků, kteří ještě hráli a kteří šli bojovat o ten kopec. Plus 18 z nás. Takže hrálo 100 lidí reálně. Jo? To není špatně. A teďka. Za to nemůžou, protože ty lidi si můžou a seberou a jdou do prdele. Třeba to mají daleko do Liberce třeba. To je za mě taky v pohodě. To neskontroluješ. Ale proč se teda nesnažím dát těm lidem nějakou incentivu, aby tam teda zůstali? Proč, když vím, že se na těch cestách blbě jezdí, že se blokujou, před koncem hrací doby pouštím civilní vozidla na silnice, kdy hra má mít přednost. A teďka, už když jsme vyjížděli, my jsme měli problém se v tu neděli dostat z bejsky, protože proti nám kolona civilních aut, které na té polněčce prostě hopsají a ty máš jako herní vozidlo přednost
ale on ti do té škarpy neuhne. No, takže On stejně ti pouštíš neuhne. ty ho. No. Takže stejně pouštíš ty ho. My, než jsme se dostali na ten strong point, tak nám to trvalo půl hodiny, protože jsme neustále na všech těch cestách potkávali civilní auta. Proč? Proč u vjezdu do toho prostoru? Tam se vyjíždí jednou cestou. Ano. Nesedí někdo z organizátorů, To je, někdo z crew, jak oni to chtějí, prostě jo, organizátor je mi jedno, jak mají tu strukturu. Pro mě je to organizátor. Někdo z lidí, kteří tam nehraje a dělá a mají něco společného s tím. Protože jsme byli na střední přece za organizátor. Přesně. Tak proč tam nesedí a neříká těm lidem, můžeš až ve 12? Ano. Jestli chceš odjet, v pohodě. Dotáhni si to věci, do ruk a táhni. dotáhni si věci a běž. To je v pohodě, nikdo tě to nedrží. Ano. Jo. Takže Je nějaká akce, na které to tak funguje? Jo. téměř všechny. Jako takhle, můžeme být výhrady jako World of War, ale byť to byla nejvíc na hovno akce, kdy jsme tam tehdy byli, tak tohle měli vyřešené. Prostě si tam nedostaneš. Ani pay to win nic, prostě si tam nedostaneš a nikdo tam Z nedostane. marše si taky neodjel. Mimo jiné, ano, pravda. Prostě ty auta byly za páskou a oni tě nepustili. Ano, tečka. Jako ne, budeš prostě do konce. Takže tak. Ta hra jako taková už byla víceméně mrtvá, protože... No jasně, už si nemohl najít prostě cíle. Ne, Nebo... jediná vlastně naše zajímavá přestřelka byla tady, kde teda došlo i k nějakému jako poškození těch aut a tak dále, takže jako bylo to úplně zbytečné, navíc jsme se naštvali, protože jsme potkali přesně borce prostě s kobercem v kufru, jak na tebe střílí a podobně, tam jako nevymyslí vůbec nic. Přesně tak. A teď jsme třeba přijeli zpátky a vlastně hra ještě běžela, bylo nějak 10:30, takže ještě 1.5 hodiny se mělo bojovat. Ta pejska byla plná civilních aut, místo pro otáčení herních vozidel, které se blokovalo celý víkend. Kde jsme se teda chtěli otočit ještě, Kde jsme se, jako... nedej bože, chtěli otočit ještě v průběhu hry. Tak bylo zapráskané civilníma autama. Jo, kdyby aspoň to, že tam parkovali občas ty herní auta, catering, že tam měl dodávku, čertovém, to sloužilo pro tu hru jako takovou a vždycky jsme se tam nějak otočili. Ale prostě, že před koncem hry mám prostor, který je tam specificky pro otáčení herních vozidel, zablokovaný civilníma autama, naproti hákvečku, kde sedí organizátor. A ty, když prostě přijedeš na strany, že se tam to nemáš kde vytočit s tím autem a řekneš moc pěkný prostor pro otáčení herních vozidel, tak slyšíš odpověď, jsou jediní, kdo si stěžují. Tak proč to je na té mapě, o které jsem mluvil od začátku, proč tam je vyhrazený prostor pro otáčení herních vozidel, když mě to vůbec nezajímá. Když stejně nechám otáčet se tam u hajzlu, riskuje, že tam přejedeš nějakého borce chčícího pisoáru a podobně. Ne, nulový kredit za to, že jste nevyhodili všechny auta. Že se vám podařilo poprvé na těch akcích to řešit. Poprvé se zvedli a poprvé ty auta odjížděli. Ale tím, jak to nedotáhli prostě do konce a ještě to fakt kaplitou nedělí, tak se mě, ty vole, jako hodně mimo. Ne, jakože ta neděle byla úplně zbytečná. A já mám pocit, že se vlastně nechci účastnit těch posledních dnů už nikdy. Pokud se budeme účastnit ještě nějaké akce, jo, pokud se zase příští rok nezmění kompletní koncepce, nechytne se jako otěžení někdo jiný a takhle, a nebude to zase to stejné hlídej křižovatku 4 hodiny, dostaneš body, tak, což zase opakuju, prostě tohle to jsou úkoly, které nikoho nebaví. To, co jsme dostali teďka, bylo luxusní. Ano. Oproti tomu, co bylo. Tohle to bylo luxusní. Ale tak pojďme, aspoň se tvářit, že nás to zajímá. A pokud nás to nezajímá, tak to nedělejme. Ta neděle je hrozně těžká udržet, že ti hráči prostě fakt ráno vstanou a se mi nechce, jdu se to. Ale my neřešíme hráče, my řešíme to, že prostě tam sedí borec a řekne, ne, ty tady nepojedeš. Ano, to je jediný. Prostě ne. Já vím, že nemůže přimět hrát, ale může je přimět, aby nekazili hru ostatním. Přesně co tak. ještě hrát chtějí. Přesně tak. To je úplně všechno. Já nežádám, abys tam vymýšlel a za vlasy otahal, ať si jde střílet. Jenom ho nenechej kazit hru těm, co se rozhodli, ještě hrát. Jako fakt. A tohle je fakt strašně hořký konec toho, že to mělo opravdu od pátku našlápnuto jako super akci. Ale tady tyhle ty opakující se věci, které tam jsou každý rok. Jo, přesně jak říkáš, letos opravdu se stalo, že ty auta odjížděly. Ano, opravdu. Ale pak stejně, tam prostě několik aut zůstalo, Jo. tak prostě čekám. Co s tím máme dělat? Počkám, až přijde řidič, nasadím tam nějakého. Tam ty přiměli tím, že jim sloupli ty SPZky. Bez prdele přece byla. Viděl jsem auta, které byly přímo před tím HQčkem, který měli vyloupnutý. To už tě motivuje docela. OK, tak to jo. Ale já prostě se nemůžu zbavit dojmu, že ti Poláci s tou dodávkou a ten frajer v tom kombíku, že byl prostě něčí kámoš. Hej, ty vole, aspoň to nedělejte, kurva, tak kokatě. Jako fakt, to mi to přijde prostě nechutné. Jako je to takové, jako ty vole se tak styděl, jako všichni protěžujeme kámoše a známe, ale do prdele, teď já bych se styděl, kdybych to udělal takhle o Katě. Bílý BMW kombík přímo najebaný předtím. Čau, dodávka gigantická bílá.
je jako, ty vole, tak takové, hej kámo, dobré, je to proti pravidlům, hej kámo, hoď to bokem, ať to trochu nejde vidět. Ne. Hoď si přes to síť. Je mi to, ty vole, jako ta síť byla nejvíc, jako... Každopádně tohle, říkám, nulový kredit za to. Vy jste byli tak blízko vyčistit tu základnu, která i tak vypadala jako kemp podle toho, co tam všechno dovolujete. Myslím, že ten 10metrový oheň jeden večer taky byl prostě úplně už zbytečná třešinka. Ale ty auta, vy se dostanete tak blízko tomu, že byste nám zavřeli držku. A já bych klidně i uznal, že ta V3 neměla tu herní. Víš, jako, a já bych řekl, hej, víš co? Červé, seš drsnej, ty jsi zvedl prdel, i když to posunulo z 10 na 12 hodin, jo, že až ve 12 a tak dál. Hej, víš co? Smekám, ty jsi něco udělal. Tak si udějte vlastní akci. Ale někdo se spokojí s tím, že prostě mu stačí tohle, že tohle takhle udělá jako. Takže to bylo k neděli, jdeme rekapitulovat. Je tam ještě pár věcí, které nebyly vyřčeny. Jako třeba? Moje oblíbené. Prosím tě, Martine, od kolika let je vstup na tuhletu akci? Podle pravidel od 15 let s podepsaným souhlasem zákonného zástupce. Super. Takže kdyby somehow se tam dostal někdo, komu jsou 4 měsíce, co by si s takovým člověkem dělal? Protože už jsou to lidi ve 4 měsících. Co by si dělal? Řekl bych, že tam nesmí být. On by ti nerozuměl, jsou mu 4 měsíce, takže tam má zákonného zástupce pravděpodobně matka nebo otec. Asi bych jim řekl, že tam nesmí být. Asi bych doufal, že někdo řekl, že se asi úplně posral, proč na takové místo vůbec tahá takovéhle dítě. Potom, co zjistíš, že v druhém stanu je tohleto dítě zavřený, nebo minimálně se tam nachází, nevím, jestli on někdo nechal svobodnou vůli, že může odejít, a řve tam jak tur, my jsme v těch stanech, tam bylo na zdechnutí, dýchal jsi tam ten prach z těch cest, já čumím, že to děcko ještě řvalo. A prostě organizátor ti řekne, co s tím mám dělat? To není v pravidlech. Jsou tam zakázaní psy. Taky tam jeden štěkal. Ty se zakázali prostě v pravidlech, ale pravda, děti se nezakázaly. Ne, tak máš tam dané ty vole, že to od 15. Protože, víš proč? Protože zakázané se účastnit pod 15 let. Ale Oni neměli se pásku. Tam můžeš. Oni neměli pásku. Já si myslím... Proč tam ti lidi bez pásky můžou být? Přesně tak. A teď si to vem, že pokud to takhle je, nebo reálně, zamysli se nad tím, tam není žádná kontrola. Tam není žádný organizátor, který by se pohyboval v poli. Tam není nikdo, kdo tu hru kontroluje ve smyslu, tak teďka jsem tady Game Master, ukažte mi všichni pásky, pamatuj si na marš. Ano. Prostě dostřílel se a borec, OK, auta, fuel karty, super. Musel si mít herní IDčko, kde jsi měl vlastně to hráčské číslo a reálné IDčko, aby se nestalo, že prostě někdo si půjčuje pásky a tak dále. Musel si to ukázat. Borec to kontroloval. Nás v tom Polsku za ty 2 dny zkontrolovali 4x, 5x a prostě bylo to na náhodu. Vem si, že ty pokud přijdeš Airsoft Wars, jo? Jako takové. Registrace, super, máš pásku. Teď si vem. Mám tam kámoše, co tam spí. Já za nima přijedu do toho stanu. Vytáhnu si věci gear a jdu si s nima střílet. Kdo to zjistí? Nedělám si iluzi. Jak to zjistíš? Nezjistíš. Pokud neuděláš nějaký průser, že tě nějaký rapel jako já prostě chytne za límec a řekne ukaž mi pásku, já si ji vyfotím dveřma. Že prostě... že prostě si tě chytím a řeknu, ukaž mi pásku a zjistím, že tu pásku nemáš a teda pak možná by to někdo řešil, nevím, tak vlastně jako ty to nezjistíš. A stejně tak, takže mně z toho vyplývá, že já tam můžu přijet, ano, očividně. přivést si celou rodinu na kempování a vlastně nikomu to nebude vadit, protože nikdo o tom neví. Nikdo to nemá k tomu kontrolovat. Protože logicky to dítě nemá registraci, tak tam nemá co dělat a ten rodič, co ho tam dovezl, je debil a tím pádem tam by neměl dělat taky. A fakt pochybuju, že tu oni jako hráli, jako, nebo co to je za hovno. Já nevím, prostě. Ale mi to jedno, každopádně mě jde o to, že tam prostě bylo dítě tohohle věku a přišlo mi to úplně přes čáru. Stalo se to pár let zpátky na Protektoru, kde se až tolik nestřílí. A i tak tam prostě chodil někdo s kočárem. Nemluvně ten v tom. A jako mně to bylo značně nepříjemné. A šli jsme z toho místa do prdele. Ano. Prostě kdykoliv se tam může cokoliv pojebat. A teď si vem, a teď přesně, v tom stanu bylo 40 stupňů, prostě prach, všude všechno. A teď si vezmu jako, v té bejsce se neustále střílí. Nikdo si nedal tu práci, že by tam bylo dedikované místo střelnice pro zastřelování zbraní. Prostě střílí se tam všude možně. Tak to vletí do toho stanu a jako to dítě to zabije. Pokud ho nezabiješ sám. To vydrží, jak to bude jenom jako safe gun, tak to dá. Jo, pokud to je jako, imunita. Pokud to nedostaneš prostě jako... Ne, já se k tomu nechci ani vyjadřovat, jenom prostě ten fakt toho, jako důsledky a vymýšlet, ne, je to špatně. Navíc, hele, byl jsem na tom HQčku, zeptal jsem se ho, jestli jako má pocit, že tohle je normální. Opět pokrčenou rameny a s tím, že jako nic.
by se nedej bože něco stalo, tak je to opět jako prostě titulek, který jako nutně Airsoft potřebuje. Prostě 4měsíční dítě zemřelo na Airsoftové akci. Organizátoři pokrčili rameny. Wow. Na čím dál by si takhle pokrčil rameny? Jo, úplně jednoduchý, budeme to sypat, protože nechceme, ať je to další. Proběhla tam v sobotu informace o domnělé, o krádeži. Prostě za náma přišli, že jim ze stanu zmizely 2 GoPra. Nevíme kolik. Ano, nějaké GoPra. Člověk se zastaví a řekne si, jak naivní idiot je, že je na akci, kde má hromadu věcí a celkově vlastně, když si neřešil, necháš si tam prostě, já nevím, klíče, je ti to jedno, necháš tam hromadu věcí, zavřeš stan. Je to 8 let, co na podobné akci zmizela jedna zbraň. Od té doby prostě nic. Takže nějaký princip to. Ale všichni si jako najednou řeknou, ty vole, já jsem takovej naivní odsaz, že si tady nechávám věci. A teď OK, kdo teďka krade, že jo? Teď prostě stojíš, čumíš, úplně paranoidní, prostě všechno. A teďka si řekneš, co teď? Tak jdeš za organizátorama a zeptáš se jich, jestli k ní dostala tahle informace. Dostala. A jak s ní jako naložíte? Tam existuje jako více scénářů. Zvoli si scénář nejméně pravděpodobný pro lidský rozum, pro ně nejvíc pravděpodobný a to uděláme úplný hovno. Takže říkám, prostě když se něco takového stane, ty vole, kdybys byl na festiáku 10 000 lidech, tak to vyhlásíš do toho amplionu, řekneš, hele, zvyšující krádeže, už to tam jako, protože ty přijímáš, že v koncentraci lidí se tohle děje, lidi jsou zlí, hotovo. Tak jenom připomeneš, auto není trezor, v našem případě trošku je, a nenechávejte si věci, nedávejte šanci zlodějům a podobný kidy, ale prostě uděláš nějakou interakci, která ty lidi motivuje. Ty vole, wow, jsem úplně zapomněl. Všichni tady se tváří jako v pohodě, ale nejsou kámoši, může se to stát. Dávám si pozor na osobní věci. Ne, to se prostě nestane. Takže tam stojíš a řekneš si, ty vole, takže i tohle je vám uprdele. Tak z vlastní nějaké iniciativy, protože lidský tě to sere, tak si řekneš, hele, lidi, co tady znám, tak asi jim to řeknu. Takže potom, co po další hodině jsem si řekl, ty vole, tak frajer mi tady půjčil nočák, tak mi přijde slušný říct, ty vole, kolik těch nočáků tady kurva má, takže když já vím, že se tady krade, tak za ním kurva jdu a zeptám se ho. Já jsem čekal, že budu zase taková jako paranoidní hvězda, a on mi řekne, však já, už mi to vravili. A on, však já tu mám nočáky a začal si je schovávat. A ty si řekneš, že i takový lidi na toho postu, víš, co je zvláštní? On tam neparkoval svý neherní vozidlo, takže asi nebyl dost kámoš. Podle mě pán z BMW v tom měl právě svoje cennosti, proto tam měl ten svůj skvost bílý. A kombík. Možná to byl ten, co kradl. Prohledat auta. Jo? Takže si řekneš, že ani ta slušnost té organizace, kdy oni řekli, po tom, co se dozvěděli o incidentu s zlomenou zbraní, tak řeknou, hej, však tak nějakého prima, že bys mu dal? Tak to je interakce. Ale hele, asi se tu krade, to nemusíš vědět. Máš tu jenom kurva věci za prostě XY peněz. A to je jenom jako mentálně, že mi tohle jako lidsky nedává smysl. Samozřejmě každý se to postaví a naloží s tím, jak chce. Za mě, abych prostě zebral ten megafon a řekl, hele, proběhla tady informace. Protože já nikoho nechci očerňovat. Ale proběhla ta informace a já s ní jak chci naložit. Aktualizuju to, hotovo. Takže lidsky tohle mě zklamalo kurevsky. To, že prostě je ti jedno 4měsíční dítě ve stanu, Ježíši Kriste, no, tak Co s tím můžu dělat? Jo, tak co mám dělat? Jo? Tak hotovo. Ale tohle jsou peníze, všichni mají rádi peníze, ne? Jako věci osobní a takhle nechceš být okradený. A ani tohle. Jako co oni mají za morální kompas prostě? Ty jsi tam dal jako 2 příklady, prostě lidský život, majetek a oni ne. Já nevím. A tam přečím proti pravidlům ne. Co je motivuje vůbec jako něco řešit? Tak z toho jsem byl jako dost zklamaný. Ale to jsou jako lidský stránky, takže jako my jsme totiž zaplatili tu herní dodávku, tak jsme ji tam měli, naházeli jsme věci do ní a aspoň jsme doufali, že tohle jako k něčemu, že to znesnadníš, jo? Takže tohle mi prostě nebere hlava. Jako. To jsou vždycky nové úrovně toho, jak organizačně můžu selhat. Další věc, jako příklad jakéhosi za mě nechutného organizačního chování, selhání, je, když prostě slyšíš, jak přijde klučina na registraci, řekne, že si chce dát registraci za ISAF, ale že teda to neměl přes web, má v ruce 2000, pravděpodobně jako na jídlo a ještě na lístek domů na celý víkend a jim řeknou, jo, super, my tě zaregistrujeme a 2000. On řekne, to bylo jako 1200 pade, 1300 pade, to je jedno. Oni, ne, na místě to jsou 2000. Tak neměli drobný, ne, Ježiši? Hej, to je jako marka docela zásadní. Jsme připraveni čelit úplně tomu, že mi to někdo vyvrátí. Že se to nestalo. Já jsem u toho nebyl. Já taky ne. Já jsem to slyšel. Od koho jsi to slyšel? Od
člověka, který stál vedle tady toho na té registraci. A dá si nepamatuješ jméno nebo takhle? Nebudu to jmenovat, vím, kdo to byl, ale... Necháme to zahádne. Pak prostě, vypadáme, že si vymýšlíme. Ne, kluci tam stáli a prostě viděli to, slyšeli to. Okay. Jestli se to opravdu stalo, tak je mi fakt jako blbě. Tam ale 750. Hej, když je ti jedno 4měsíční děcko, jako asi to nejsou ty samý lidi, víš jako. Ne, to ne, ale tak, jako, ale tak 750 hodí, že? Jako. No, jako přesně. 750. A jako to je hodně smutné. A zároveň, když jsme jako u těch nepodložených věcí, tak stejně tak, já nevím, co to letos bylo, ale kromě jako mě jako Terminátora a podobně, tak se tam jako šířily i věci včera vlastně při odjezdu, tak se objevila zpráva, zaregistroval jsem to ještě včera večer, dneska je úterý, vrátili jsme se v neděli, jo, takže v pondělí letěla zpráva, že někdo na hlavním parkovišti, které bylo neherní u registrace, rozstřílel minimálně 15 střelných skel, že jsou prasklé všechny. Martine? Já jsem to nebyl. Dobře. No a samozřejmě, že se to nestalo. Byl tam jeden borec s prasklým sklem, který pravděpodobně už s tím prasklým sklem přijel a prostě když mu to stálo 4 dny na slunku, tak ekologicky se to prasklina rozlezla, že jo. Takže nevěřte všemu, co slyšíte. Snažte se informace ověřovat. A to je taková perlička spíš. To je spíš jako taková perlička, ale opravdu to, co jsme říkali, kromě toho zvýšeného poplatku registrace, byly věci, o kterých jsme jako byli osobně. A to je hodně hozená rukavice. Ty vole, tohle o mě někdo říct, tak na to reaguju docela jako hbitě. Rychle, ale věcně. Protože nemusíme rozmíchávat nějaké extra vášně, nemusíme kvůli tomu vykopávat dveře, ale bych prostě dokázal, to jde vyvrátit, jako naprosto v pohodě. Takže je to jako určitě věc, na kterou se těším. No ale jinak jako pojedeme zás, jo, samozřejmě, super akce. To není konkurence. Ne, hele, za mě opravdu závěrečné rezumé. Za mě. Zhodnocení. Hráčsky jedna z nejlepších akcí. Když nepočítám neděli, která prostě stála za vilišprdel, tak hráčsky... Tak Lizard 26 je pro tebe. Pátek noc, sobota noc. Lizard 26 byl nejlepší Lizard, na kterém jsem byl. Nejlepší akce Airsoft Wars, na které jsem byl. Bylo co dělat, úkoly dávaly smysl, herně to dávalo smysl. S protistranou jsme neměli jediný problém, kromě toho skoku. Ano. A i s tím borcem, kde jsme prostě měli jakýsi nesoulad v pravidlech, tak jsme si nakonec řekli, ano. Jo, já jsem řekl, ty máš pravdu. On řekl, jo, v pohodě, může se stát, podali jsme si ruce. S nikým jsme se nehádali, že bychom se nedomluvili. Nebyli tam jediné, nebo my jsme nenarazili na jediného člověka, který by prostě vyloženě měl s náma problém a potřeboval se tam vyřvávat, anebo si věci upravoval podle sebe. Jo, fakt, kolikrát dobojovalo se, s klukama jsme se zasmáli, ať to dopadlo jakkoliv, jestli oni nás rozstříleli, nebo my je. Prostě jo, kluci, super, užijte si to, čaute. Když nás tam postříleli v tom lesíku, jak jsme zapadli vlastně s ramem, tak pak jsme klukům ještě udělali jako představení, že jsme tam vytahovali auto druhým autem navijákem, zasmáli jsme se a jako jeli jsme pryč. Jak vlastně couvali, nebylo tam žádný, jako fakt jsem měl pocit, že jsem s hráči stejného že si to koníčku, ano, že jsme pohodě, že tam necítím nějakou nevraživost a tak dále. Kluci, ještě to náš vlastně ten Filip jako rakeťák, tak se tam bavil s jejich RPGčkem, kdy prostě se oba smáli tomu, že oba se snažili střílet na ty protiauta, ale oběma to padalo prostě moc krátce a podobně. My jsme vytáhli auta, prostě tady kluci od povstalců se tam mohli pochcat, že já jsem tam musel skočit do toho největšího bordelu, abych prostě zahákl ten naviják a podobně. Ale tohle bylo super. A užili jsme si to. Jo. Jako já jsem měl opravdu pocit, že jsem někde, kde všichni chtějí být a nenarazil jsem na nikoho, kdo by si potřeboval léčit nějaké své mindráky na jakoby spoluhráčích nebo protihráčích, ale že fakt, že tam jsme všichni, protože si to chceme užít. Nedělám iluze, že nás všichni milujou, jako ba naopak, ale zvládají v tom případě nějaký základní prostě slušný chování a to je v pohodě. Já nechci všechny jako milujete, ale prostě umíte se chovat slušně a já to oceňuju, protože opravdu teďka už se potvrzuje, že ty akce dělají hráči. Bez keců. Jako gentlemanská dohoda, jakkoliv je to trošku mimo, tak jenom dokazuje, že my prostě hráči jako ty vole, záda mě bolí, jak to taháme ty. Jo, jako co jiného tam je? Když už ta organizace selže, no tak prostě jsou jako dvě strany a my si snažíme zahrát. Takže jo, oceňuji. Takže za mě hráčsky super. Organizačně byly tam nějaké světlé chvilky, kdy jsme si říkali, aha, fakt se tady organizačně je to největší posun.
Protože ty úkoly a tak dál, takže všechno. Jo. Dave, zlepšíš prostě mluvený projev s megafonem, dotrénuješ, za mě super. Byl jsi na vysílačce, oceňuju. Super. Měl tam lidi, kteří byli na vysílačce. To bylo Přesně super. tak. Člověk s dronem. Jo. Posun v úkolech a tak dál, takže jako za mě velký plusy. Ale vždycky to zastíní prostě ty fuck upy, které tam jsou. A zase je to ta lhostejnost, o které jsme mluvili. Je to prostě, proč já bych se teda měl snažit? Teďka už vím, protože to děláme pro tu komunitu, protože v té komunitě je nám dobře, potkáváme se se stejnýma lidma a s nima si to chceme užít. Ale pak tam máš jako ten společný jmenovatel, kdy ten organizátor, teďka nemluvím nikomu konkrétně, ale jako taková ta představa té postavy toho nejvyššího organizátora, který tam prostě sedí, peníze jsem dostal a mám na háku. Jako, opět, dělejte organizátoři, to je podle našeho jako slovníčku, jsou to lidé, kteří nejsou hráči. Kteří tu akci dělají. Ano, všichni A mají nějakou zodpovědnost, mají nějakou vestu a jsou neherní. Hlavní pravidlo, nejezdí se mimo cesty, crew dodávka prostě s vozíkem, tě tam překrosí přes louku. To jsem málem zapomněl, ano. Jo, jenom jako taková vsuvka. Jo, mimo jiné. Je to ještě smutnější to, že když tě inspirujou tím prostě jak kdyby fakt porušování pravidel z vlastních řád nebo takhle. A myslím si, že herní rychlost je téma úplně výborná. Myslím si, že jako fakt ty vole někdy jedete pro transportní vozidla ze strany, dodané ze strany pořadatelů jako hodně. Někdy hodně kudla, no. Jo, jakože ta talibánská dodávka, včetně těch Hamrů, ne všechny, ale prostě několikrát se to proti nám vyřítilo. Ale to je furt to samé dokola, takže tím se nechci zdržovat. Si musí každý sáhnout do zvědomí. Nicméně za mě opravdu ke konci velmi smíšené pocity, ale když se k tomu takhle vracím, tak to, co jsem si tam užil jako hráč, mimo těch věcí, jo, nemám se kde otočit, nemám pomalu kde postavit stan a tak dále. Dítě, co řve. A je medium rare. Přesně. Tak za mě jako super. Jo. Takže jen tak dál. Dejte mi další akci a prosím, pracujte tady na těch věcech, o kterých jsme mluvili, které nevadí jenom nám. Nejsme jediní, kdo si stěžují. Nejsme jenom ti, co chceme slyšet. No. My jsme ti, kteří asi teda jsou nějak slyšet, nebo spíš těch 50 lidí, co se na to podívá, tak potom to řekne všem, ti jsou asi slyšet. A jako nám nejde o to prostě držkovat, nám jde o to, aby opravdu to dávalo smysl a aby, fajn, já chápu, dělejte to pro peníze, my vám ty peníze strašně rádi dáme. Dělejte to pro peníze, jako bez prdele, bez ironie, sarkazmu. Hej, poskytuješ službu, chtějí za ní peníze, je to tvůj čas, který můžeš jakkoliv trávit. Klidně, ať je to vstupné o 1000 vyšší. To se ani nenosí v republice, že prostě tohle řekneš, že jako mě úplně bolí peněženka, to řeknu, ale reálně prostě v těchto těch počtech jsou to minimální zvýšení cen. Pokud nám teda jako vadí, nebo pokud má někdo pocit, že prostě na to nemá dostatek peněz to zorganizovat tak, jak má, myslím si o tom svoje, ale OK. Tak prosím, navyšte to vstupné, tak, aby vám to vyšlo a udělejte to teda tak, jak to má být. Udělejte to pořádně. Zavřete nám hubu. Jako fakt. Já teďka nechci zazovat něčí entuziasmus, který ho naplňuje v tom, že dělá tu věc. Ale fakt, hej, já chápu, že vypadám jako hrozná plačka, prostě takové opěl, si třeba od vesmíru. Hej, když přijdu do kina, dám někomu prachy a oni by mi v půlce ten film třeba vypli, anebo by nešly titulky, nebo by nešel zvuk. Ty vole, všichni byste si stěžovali. Chtěli byste zpátky vstupné, nebo by si řekl promítači, jdi do toho, nebo já nevím, někoho, kdo tam mačká enter, nebo komukoliv. Proč tady to nejde? Nebo proč by to nemělo jít? To není, že já chci něco extra, já chci doslova jenom základ. Víš, jako... Za moje peníze chci něco dostat. A omlouvám se, jestli jsem za to špatnej, že chci za svoje prachy něco dostat. Já klidně těch peněz dám víc, ale dejte mi teda to, co bych měl dostat. Jo? Pokud je ta překážka v tom, že teda je na to málo peněz, tak to navyšte. Jako tak navyšte to vstupné. Ti lidi stejně přijedou. Nechci, ať si všichni myslí, že teďka my chceme nějakou prostě komorní akci, kde jenom my pánové prostě s penězi. My nejsme pánové s penězi. Jenom asi chápu, že za 1250 korun nemůžeš poskytnout kurva 3denní akci, když za 1250 korun chodím na závod, na kterém jsem 3 hodiny. A je tam úplně mrda lidí, jakože to nejde. Nejde. Přesně. Takže není to o těch penězích. Ti lidi to víte, že i když se na všechno v vozovkách kašle, když se neřeší problémy, které tam jsou, tak ti lidi stejně přijedou. Jo. Ti lidi stejně přijedou. Jo. Tak mi neříkej, že když zvedneš o pár stovek vstupné, že ti lidi nepřijedou. Oni přijedou. Oni bohužel v vozovkách. Bohužel přijedou, protože kdyby nepřijeli, tak už se spousta věcí změnila. Jo? A slyšeli jsme to od spousty lidí v neděli. Prostě my jezdíme XX přes 10 let,
my už nechceme jezdit, protože tady se nic nemění, je to prostě problém. Tak ale OK, jenže stejně někdo přijede, tak prostě tak to navýším. Oni se podle mě bojí, že kdyby to třeba zvedli o 5 kilo, tak odpadne 90% hráčů a jenom přijede prostě 20 idiotů v 3 zelených autech. Oj, kurva, pro ně to bude dělat. Ne, hele, hele, je to jak s tím herním kompem. Herní komp za ty vole 80 táců a potom budeš plačka, protože vyšla hra a stojí 12 kil. Jo, jako ne, jako ty vole v tom gíru, v těch věcech, a to neříkám jenom o nás, tak prostě ten airsoft stojí prachy a tohle je jediný způsob uplatnění té zábavy. Já chápu, že lokální akce stojí do 2 kil, ale je to o pár hodinách, tohle je přespávání, prostor, věci. Kdyby si to rozpočítal jenom na ty dny, jo, pro nás to jsou 4 dny, OK, protože je tam i ta příprava, prostě počítám ten navíc. Když dám 1200, nebo i kdybych dal litr, tak prostě 250, 300, 400, co je 500 korun na den. No se teď toho typka, co platil na registraci víc. Dvojku, no, ten to tak měl, ale jako jo. Ten je hrdina, ten to podpořil. Ten je vlastně první, kdo to měl za 2 ten vstup. Drobný si nech. Ale když se fakt vezmu, jako co je 500 na den v dnešní době, bohužel to zní blbě, ale je to tak, jako když jdeš do kina, kolik tam necháš za 2 lidi, kolik necháš jenom za občerstvení, kolik necháš za ten lístek, jako tak fajn. Dejte mi víc, já mám... My motivujeme lidi, ať zdražují, mi to přijde tak úplně odporné, ale my jenom motivujeme, ať jsou oceněni za svoji práci. Uvidíme, těším se na letošní Border War. Víme, že Off-Zone umí udělat, to jako, a dokonce už prý Jarda nosí tričko, takže za mě v topu. Takže super. Padni komu padni. Ne, ale prostě a vychází to nějakých 2,7 ta akce. Jo? když to přepočteš na koruny. Ale pokud teda za ty peníze dostanu to, co za ně čekám, tak mi to nevadí. Jo, tak to má být. Do prdele. No přesně. A jak to bude za 3,5? Jak to bude dobře? Příště bude být Jarda Čepeče, kurva? To se vrát. Ne, těšíme se. A budeme stejně objektivní i u Border Waru. Přesně, tak jo. Zase někdy. Bylo to silné.